Vážené dámy, vážení pánové, je 11 hodin 30 minut a to znamená, že začíná naše setkání na téma přijímací řízení do středního vzdělávání a vzdělávání konzervatoří od 1. ledna příštího roku. Moje jméno je Jan Morávek, jsem tajemník Národního pedagogického institutu, to je organizace, která spolu s ministerstvem spolupořádá tato setkání. Dovolte mi, abych úvodem poděkoval i těm, kteří se organizačně spolupodíleli na zajištění těchto prostor a vůbec to, že tady máme všechno to zázemí a to je příslušný odbor z magistrátu hlavního města Prahy. Jmenovitě děkuju paní magistře Hybnerové a zároveň vás chci upozornit, že v tomto bloku od 11.30 běží na YouTube kanále stream a zároveň celý záznam z tohoto setkání si budete moci otevřít na odkaze www.prijimackynastredni.cz. A nyní už přichází čas, abych přivítal ty, kteří tady budou mít hlavní slovo. Dovolte mi, abych přivítal pana magistra bakaláře Vítězslava Němčáka, PhD, ředitele odboru legislativy ministerstva školství. Dále mezi námi vítám paní magistru Štěpánku Térovou, která je vedoucí oddělení všeobecného vzdělávání ministerstva školství. Vítám pana magistra Jana Fialu z odboru legislativy ministerstva školství. A vítám také pana ředitele Centra pro zjišťování výsledku vzdělávání, pana inženýra Miroslava Krejčího. A protože jste přijeli ze všech koutů do Českého kraje, tak naše setkání také poctil svojí návštěvou pan magistr Milan Vácha, který je radním pro oblast vzdělávání a sportu Středočeského kraje. Tak dobrý den ještě jednou, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já chci poděkovat panu radnímu za příjemná slova, která rádi slyšíme, že i zřizovatelé škol tenhle ten systém podporují a že i přišel teď mezi vás, aby vám vysvětlil, jak to ve středních Čechách máte naplánováno, to přijímací řízení. Takže děkuju. Zároveň děkuju za tohleto setkání i Národnímu pedagogickému institutu, který v rychlé době dokázal svolat do kongresového centra takové množství lidí, kterým bychom rádi předali informace o tom, co nás čeká a nemine. A vám bych chtěla poděkovat za to, že jste se odhodlali a přišli mezi nás, protože jsme na jedné lodi a musíme to zvládnout společně. Čili berte to tak, že my jsme tu dneska pro vás, abychom vám předali informace a věřím, že buď je získáte, nebo se doptáte na to, co budete potřebovat. Začala bych tu prezentaci možná prosbou vůči vám, vyslechněte nás až do konce tu prezentaci mou, já pak předám slovo panu řediteli Krejčímu, který vám přiblíží systém, protože už jsem na několikátém kraji, teď jste předposlední, tak vím, že na pátém slajdu jste se nás třeba ptali na otázky, které mají odpovědi na desátém slajdu, takže nebojte se, prostor pro vaše dotazy určitě necháme na konci, ale projeli bychom nejdřív tu prezentaci a třeba se odpovědi dozvíte ještě dřív. Pokud jde o legislativní proces, opravdu tak rychlý legislativní proces je, nechci říct s malým zázrakem, ale opravdu to nebylo jednoduché a jsme za to moc rádi. Asi víte, že 29. listopadu novela školského zákona, který digitalizaci přijímacího řízení ukotvuje, byla schválena Senátem a teď čeká na podpis pana prezidenta. Prováděcí vyhláška o přijímacím řízení už také prošla legislativní radou vlády a jen finalizujeme podobu, tak věříme, že nejpozději příští týden, to jest, jak my říkáme, pod vánoční stromečky všichni dostaneme a tudíž se nás nebude už vůbec nic bránit tomu, aby od 1. ledna se tohleto naplno všechno rozjelo. Já mám ještě jednu radost, která prošla minulý týden a to, že se náš systém DIPSI může od teďka napojit na registry obyvatel a registr cizinců, že nám ministerstvo vnitra umožnilo pro ně přístup, což totiž zákonným zástupcům velmi zjednoduší práci v tom systému a to přihlašování, ale k tomu se za chvilečku dostanu.
Čili ten legislativní proces máme za sebou. Vy tuhletu prezentaci, kterou tady promítám, určitě dostanete. Kolegové z Národního pedagogického institutu určitě rozešlou na všechny vaše adresy, pod kterými jste se přihlašovali, takže si nemusíte dělat poznámky, nemusíte si data, která tam budou zapisovat, všechno dostanete. A věřím, že těch dat tam je hodně, tak šetřete čas. Teď se dostávám k těm hlavním principům, proč vůbec tahle digitalizace byla. Jedním z těch principů je, a samozřejmě i důvodů, je vznik jednotného informačního systému, který bude o všech uchazečích do všech oborů vzdělání v rámci všech kol přijímacího řízení v tomto školním roce bude evidovat. Poprvé vlastně ministerstvo a Česká republika získá informace o uchazečích jako celku. My jsme měli informace o těch, kteří konali jednotnou přijímací zkoušku a potom o těch už žácích, kteří nakonec do škol nastoupili a až k 30. září jste s námi je školy vykazovali v matrikách. Díky tomuhle informačnímu systému, ve kterém budeme mít všechny uchazeče, my budeme moci mnohem lépe identifikovat problémy, ať už v jednotlivých regionech, školách, proč někteří uchazeči se buď nedostali, byť podávali přihlášku, nebo dokonce proč vůbec ani tu přihlášku nepodali. A budeme tam moci samozřejmě potom lépe cílit nějakou naši podporu, abychom dosáhli, nechci říct počtu uchazeč rovno přijatý žák, ale samozřejmě, aby se nám ten poměr zlepšil a nezůstávalo nám mimo systém mnoho osůbek. Takže ten jednotný informační systém tedy teďka povede hromadné informace a znovu podotýkám, jak o oborech vzdělání s talentovou zkouškou, tak o maturitních oborech, tak i nematuritních oborech. Dalším principem je, že jsme umožnili podávat 3 přihlášky místo stávajících 2 do netalentových oborů vzdělání. Talentové obory zůstávají nadále i v počtu 2. Jejich školní, respektive talentové zkoušky jsou opravdu náročné a při extrémně zvýšeném počtu uchazečů nám říkali, že by prostě nezvládli všechny řádně vyzkoušet, zkontrolovat jejich odevzdané práce a podobně. Takže prozatím talentové obory vzdělávání zůstávají na 2 a ty ostatní obory, ať už maturitní nebo nematuritní, navyšujeme zatím na 3. Systém určitě bude umožňovat těch přihlášek i víc, ale pojďme se nejdřív podívat, jak se situace vyvine, aby opravdu jsme nezničili tímhle systémem, kde bychom teď dali 10 přihlášek, vůbec školní přijímací zkoušky. Jsou obory vzdělání, kde opravdu je školní přijímací zkouška velmi důležitá, ať už to jsou předškolní a mimoškolní pedagogika, kde předvádějí žáci, jak umí hrát na hudební nástroj, jak umí zpívat, případně jak jsou tělesně zdatní, nebo třeba zubní laborant, ten musí vytvářet manuálně nějaké výrobky, aby zjistili, jestli takový uchazeč je schopen vymodelovat zub. A to jsou časově náročné zkoušky. Takže zatím zvyšujeme o tu 1 přihlášku a uvidíme, jak se nám bude vyvíjet stav a zvládání školních a talentových přijímacích zkoušek. S tím samozřejmě bude souviset, že na ty školní a talentové zkoušky se bude muset rozšířit časové období pro jejich konání a zároveň s tím se nám posunou i jiné termíny, které, jak říkám, dostanete v prezentaci a nejenom vy, ale i ty střední školy. Další obrovskou změnou je, po čem terén volal, a to možnost podat přihlášku elektronicky. Nemuset stát fronty ve středních školách, aby mohla být přihláška podána osobně. Nemuset čekat na to, jestli Česká pošta doručí zásilku včas a řádně, ale aby to opravdu zákonný zástupce nebo zletilý uchazeč mohl udělat odkudkoliv, kdykoliv a i třeba z pohodlí domova a i třeba s přestávkou anebo opakovaně. Takže to nám ten systém umožní. O způsobech podávání přihlášky i dalších se zmíním na některém z následujících slajdů.
Tak, stále zůstávají dva pokusy pro konání jednotné přijímací zkoušky, ale nejenom pro ty, kteří podají přihlášku do dvou maturitních oborů, jako to bylo doteď, ale rozšiřujeme tuto možnost i pro ty uchazeče, kteří podají jenom jednu přihlášku do maturitního oboru. Ať už to bude nějaký pokus na víceleté gymnázium, nebo také, v což doufáme, pro uchazeče, kteří by normálně podávali jenom dvě přihlášky na obor vzdělání s výučním listem. Protože se bojí nebo nemají to sebevědomí, že by to na maturitní obor zkusili, tak teď, když jim dáme ty možnosti tři, tak věříme, že třeba jeden z nich, a vy je k tomu prosím klidně i veďte, bude maturitním. A i pak takový uchazeč, který to jenom zkusí, jak na tom vlastně je v porovnání se svými spolužáky, bude moct konat jednotnou přijímací zkoušku dvakrát a bude se mu počítat lepší z těch dvou výsledků. Takže klidně, jestli jste tady výchovní poradci a poradci pro kariéru, tak tu možnost máte, říkejte jim, ať se opravdu nebojí ten maturitní obor zkusit. Tak, dalším hlavním principem a to, čeho se asi nejvíc bojíte vy, možná rodiče a uchazeči, je ta prioritizace. My jsme chtěli, jak říkal pan radní, opravdu zjednodušit ten proces a chtěli jsme, aby se mohli uchazeči rozhodovat srdcem, kam chtějí nebo nechtějí, na jakou školu a nemuseli taktizovat. Já tady vždycky říkám, že taktizování v tuhle chvíli opravdu není na místě. A jako příklad uvádím, že když by pro jistotu si dal na první místo uchazeč učební obor, kde téměř s jistotou ví, že bude přijat, ale přece jenom víc chtěl na průmyslovku, kterou si dá na druhý místo, nebo možná by to zkusil na gymnázium a dá ho na třetí místo, tak nastane situace, že třeba uspěje ve všech těch školách, ale systém ho přiřadí rovnou do té jeho první priority, protože tam uspěl a bude přijat na učební obor, i když by teoreticky mohl být přijat i na tu průmyslovku nebo to gymnázium, protože tam taky uspěl. Ale v tuhle chvíli se s tím už nebude moc nic dát dělat. V rámci prvního kola byl přijat na první prioritu a možnosti mu zůstávají až v dalších kolech. Takže když s nimi budete o tom hovořit, opravdu jim řekněte, napište to tam srdcem. Kam chcete být přijati, tak to dejte na první místo. Kam chcete taky, ale o trochu míň, tak dejte na druhý místo. A chcete-li mít něco záchytného, abyste měli jistotu přijetí, tak pak takovou školu, takový obor dejte na třetí místo. Jinou radu asi nikdo nemůžete lepší dát svým uchazečům a rodičům. Pokud jde o druhé kolo přijímacího řízení, což skutečně bylo asi to nejtragičtější, co si tak z toho loňského roku vybavuju, kdy v médiích probíhaly ty rozhovory se zákonnými zástupci, že podávali 30 přihlášek na 30 škol, vystáli frontu, brali si kvůli tomu dovolenou, aniž by vlastně věděli, jestli jsou v prvním kole přijati nebo ne, protože školy vyhlašovaly druhá kola hned po zveřejnění výsledků prvních kol, tudíž uchazeči ještě neprošli ani odevzdáváním zápisových lístků, neprošlo ani odvolání a už se podávaly přihlášky do druhých kol, aby to aspoň někde dopadlo. A přitom nakonec se ukázalo, že v rámci rozřazení ty poloviny nejúspěšnějších přijatých na dvě školy a té druhé poloviny vlastně méně úspěšných nepřijatých nikam, že se vlastně nakonec i v Praze, i u vás ve Středočeském kraji většina uchazečů dostala tam, kam původně chtěla. Takže i přesto, že víme, že ten proces takový je, tak jsme to druhé kolo přijímacího řízení také zesystemizovali a určitě jsme ho zařadili zase do toho elektronického systému. Tudíž druhé kolo začne ve stejnou dobu ve všech školách. Přihlášky se budou dávat do stejného termínu na všech školách. Budou se moct podávat jenom tři přihlášky. A proč?
jenom 3. No protože si myslíme, že asi zhruba 80% uchazečů bude přijato už v prvním kole. Takže na druhé kolo zbyde 20% uchazečů, pokud se budou chtít do druhého kola hlásit, a věříme, že do dalších kol nám zůstanou jednotky nebo malé tisíce uchazečů, kteří to prostě buď nemohli zvládnout v těch prvních kolech, anebo nechtěli, protože určitě čekají třeba v dálkové formě až na to třetí kolo. Takže my věříme, že do toho druhého kola nám 3 přihlášky také postačí. Ale aby nemohlo být první kolo obcházeno, jako se tomu stávalo doteď, tak i v rámci druhého kola přijímacího řízení bude povinně v kritériích mít každá škola pro maturitní obor vzdělání výsledky jednotné přijímací zkoušky. Takže do druhého kola, do maturitního oboru, se budou moct přihlásit pouze ti uchazeči, kteří si přinesou výsledky z prvního kola. To prosím také svým žákům říkejte. Pokud se vůbec v tomhle školním roce chce hlásit nebo to chce zkusit do nějakého maturitního oboru, ať určitě dá aspoň jednu přihlášku pro první kolo, aby si ty výsledky mohl použít pak i v těch případných dalších kolech. Dalším principem nebo další novinkou, ani nesnad úplnou novinkou, ale novým termínem, který tady budeme používat, je vzdání se práva svého místa nebo vzdání se práva na přijetí ve škole. Teď jsme zažívali situace, že žáci, aby potvrdili to, že se v nějaké škole chtějí vzdělávat, odevzdali zápisový lístek. Tomu teďka už nedojde, ale naopak, pokud by žák byl systémem přijat někam, kam vlastně nakonec nechce, nebo to zkusí v dalších kolech na nějaké lepší obory vzdělání do lepších škol, tak pak pokud takový uchazeč už bude v nějakém kole přijat, aby mohl podat přihlášku do dalšího kola, musí se takzvaně toho práva na přijetí v tom předchozím kole nejdřív vzdát, aby pak mohl podat přihlášku do dalšího kola. Čili ano, když na nějakou školu, kam mě systém rozradil, nechci, nemusím tam nastoupit, můžu to samozřejmě zkusit, risknout a do dalších kol podat další 3 přihlášky. Takže to je ten nový institut vzdání se práva na přijetí. No a v rámci třetích a dalších kol už necháváme ten systém stejný, jako byl doteď. Já mu říkám trochu bezbřehý, ale protože předpokládáme opravdu pro malý počet uchazečů tuhletu možnost, zejména pro ty, kteří třeba byli dlouhodobě nemocní a nemohli se vůbec jednotných přijímacích zkoušek třeba ze zdravotních důvodů účastnit. Nebo byli v té době v zahraničí, protože tam chodili do zahraniční školy a jejich rodiče nevěděli, že se v průběhu května budou muset vrátit do České republiky, že jim tam pracovní poměr skončil a vrací se. Tudíž pro takovéhle uchazeče zůstávají ta třetí a další kola bez jednotných přijímacích zkoušek. Takže tam už potom bude možné podat stejně jako doteď neomezený počet přihlášek a kritéria už budou plně na ředitelích školy. Jednotná přijímací zkouška tady nebude potřeba. Tak, protože určitě někteří vaši žáci už podali přihlášky do talentových oborů vzdělání, tak protože pro ty je ten systém letos hodně složitý a vy taky potřebujete mít informace pro vaše žáky, jak to bude s těmi talentovými obory probíhat, tak teď tu mám pár slajdů, které se týkají těch talentových zkoušek. Už jsme poté, co ředitelé škol vyhlásili kritéria, to bylo do 31. října. V nich ještě pro tyto uchazeče, pro tyto obory povinně museli výsledky předchozího vzdělání ze základní školy zahrnout. Takže ti to určitě budou potřebovat známky ze základní školy. Uchazeči podali do 30. listopadu přihlášky a teď čekají na termíny konání talentových zkoušek. Ani tam se vůbec nic nemění, čili 82. obory budou konat talentové zkoušky od 2. do 15. ledna, konzervatoře od 15. do 31. ledna a gymnázia se sportovní přípravou od 2. ledna do 15. února. Stále po staru, nic se na tom nemění. Ještě po staru, čili podle stávající platné legislativy, se ve stejnou dobu, jakou se to dozvídali i dříve, dozví výsledky talentových zkoušek.
Tady jenom nastává drobná změna. Pod těmi výsledky talentových zkoušek si musíme všichni představit, uspěl, neuspěl, případně bodové hodnocení, nakolik jsem uspěl. Zároveň s těmito výsledky ředitel střední školy zveřejní pořadí uchazečů, v jakém se mu umístili na základě toho bodového hodnocení. Ale to je pro tuto chvíli všechno. Rozhodně se uchazeči nedozví, jestli jsou nebo nejsou přijati. Proto také není potřeba, aby použili a odevzdali středním školám zápisový lístek, který jim ale podle stávající, to je staré platné legislativy, musíte vydat. Takže tady prosím říkám, máte-li ve skříních staré zápisové lístky, tak stávající legislativa vám tu povinnost to uchazečům předat dává, tak jim je dejte, nové ale neobjednávejte a oni je prostě potom jenom neuplatní, protože teď už máme jistotu, že ten náběh skutečně bude. Rozumíme, je to úsměvné, ale nemůžeme vám říct, nedávejte jim je, protože byste tím mohli porušit průběh případného přijímacího řízení a teoreticky by se na to třeba někdo mohl odvolat. Já vím, je to úsměvné, ať si ho schovají na památku, že oni byli ten jeden přelomový rok, kdy to měli složité. Takže, čili oni se toho 15. února dozví, jak uspěli a na jakém pořadí se umístili. To je pro ně letošní jediná výhoda z toho celého procesu, kdy vlastně zjistí, jestli jsou v tom počtu, který ředitel přijímá, anebo nejsou. Když bude ředitel do toho oboru přijímat 30 uchazečů a oni budou mezi těmi 30 přijímanými, tak mají v podstatě jistotu, že budou přijati, pokud tam sami budou chtít. Takže pokud neučiní nic jiného, zůstane platná tahle jejich přihláška a budou přijati do tohoto oboru vzdělání, kde uspěli v tom pořadí, které se přijímá. Samozřejmě ale mohou, pokud sami chtějí, se rozhodnout pro jinou školu, třeba pro nějaké gymnázium prestižní a mohou i na základě tohoto výsledku podat další přihlášku do toho 20. února. Je to plně na jejich rozhodnutí. Ovšem, pokud jsem pod tím počtem přijímaných uchazečů, nebo oni samozřejmě, tak pak už tady je velká, dost velká, téměř 100% pravděpodobnost, že se nedostanu na tenhle ten obor vzdělání, tak pak určitě jim říkejte, aby další přihlášku do 20. února podávali. Aby měli jistotu nějaké jiné střední školy, do které v rámci priorit se budou hlásit. Pokud by byli tak nějak na rozmezí toho přijímaného počtu, tak tam nějakou teoretickou šanci na to, že budou přijati, samozřejmě mají. Protože ne všichni z toho počtu přijímaných třeba do té školy budou nakonec chtít jít. Třeba podou další přihlášku na to prestižní gymnázium a půjdou radši na to prestižní gymnázium, takže ti na 31. 32. místě se teoreticky ještě můžou popošoupnout a můžou být přijati i sem. Takže ať si to rozmyslí a pak samozřejmě bude záležet jenom na nich, jak do té případné přihlášky, kterou budou podávat k 20. únoru, pořadí škol v rámci té prioritizace napíšou. Čili pokud to bude škola s talentovým oborem, kde mají šanci být přijati a opravdu tam chtějí, tak ať takovou školu dají na první místo v rámci priority a pak je tam systém přiřadí a budou přijati. Pokud zjistí, že na ten obor nemohou být přijati, že jsou někde na chvostu výsledkové listiny, tak ať pak takovou školu, takový obor dají na poslední, pátou prioritu do té přihlášky, protože zadat je tam musí vyplnit všech 5 případných kolonek, ale je tam ta jistota, že nebudou přijati, tak ať to dají na to 5. místo. A mezi tím, ať si dají ty obory zase podle toho svého srdce, kam by případně chtěli jít. Takže pro ně to bude v tuhletu chvíli takové trošku složitější, takže ti, kdo podají aspoň jednu přihlášku do oboru vzdělání s talentovou zkouškou, mají jedinou výjimku, že si tu prioritu nikoli v přihlášku, tu musí dát do 20. února, ale tu vlastní prioritu na každé přihlášce mohou změnit až do 15. března.
Sice si myslíme, že si alespoň většina dobře rozmyslí už na tu přihlášku do 20. února, kam kterou školu zařadí. Ale ten 15. březen, aspoň z mého pohledu, je nejdůležitější pro ty, kteří třeba byli přijati na oba talent, kteří mají šanci být přijati na oba talentové obory, že uspěli a jsou v tom počtu přijímaných na obou těch talentových oborech. Tudíž nebudou dávat žádnou další přihlášku, ale jenom se jim prostě líbilo na druhé škole, kterou uvedli na druhé místo v modré přihlášce, na rozdíl od té první školy. Protože na modré přihlášce ještě o žádné prioritizaci vůbec nebylo ani slovo, tam to mohli napsat, jak chtěli. Ale pokud poté, co tam ty talentové zkoušky proběhly, se jim víc líbilo na té škole, kterou teď mají na druhém místě, tak mohou řediteli školy na té první pozici na modré přihlášce říct, ať je prohodí, že chtějí víc na tu druhou školu. A ředitel talentového oboru, který je uvedený na prvním místě na modré přihlášce, je potom do toho systému zadá a v tom pořadí, v té prioritě, kterou ten uchazeč bude chtít. Tímto se nám do toho systému dostanou vlastně úplně všichni uchazeči, i ti, kteří žádnou další přihlášku do 20. února podávat nebudou. Tak, na tomhletom slajdu je jenom popsané pro ředitele středních škol, kdo co kam zadává, kdo co kontroluje, což pro vás není tak důležité. Pro vás je důležité, abyste žákům řekli opravdu o tom rozdělení, o té prioritě na všechny ty přihlášky. Ne, základní. Tohle máme Středočeský kraj, základní školy, že jo? Kývněte mě, jestli mám pravdu. Děkuju. Tak a jsme u vyhlášení prvního kola přijímacího řízení. Úplně stejně, jako to dělali ředitelé doteď, tak do 31. ledna musí kritéria, na základě kterých budou přijímat, zveřejnit na webových stránkách školy, zároveň na veřejně přístupném místě ve škole. Tak to bylo doteď. Nově ovšem ta kritéria nejčastěji ve formátu PDF, tak jak to dávají na web školy, pošlou i stejná kritéria do systému, aby je tam ti uchazeči, kteří se budou hlásit, jak se dozvíme plně elektronicky, viděli rovnou v tom systému a nemuseli jít a listovat na webových stránkách školy a ta kritéria dohledávat. Čili opravdu jsme se snažili, aby v tom systému měli všechny informace, aby je tam měli co nejjednodušeji dostupné, takže i ta kritéria ředitel střední školy pošle do systému. Tady pro jistotu i vám zdůrazním, že teď se uchazeči nebudou úplně tak hlásit do čistých oborů vzdělání, ale do, já i pan ředitel Krejčí říkáme, škol oborů. A vysvětlím, co to je. Škol obor je něco menšího než obor, je to více specifikované. Čili obor vzdělání je kuchař číšník. To je jeden obor vzdělání, do kterého se uchazeči mohou hlásit, ale škola má tenhle ten jeden obor rozdělen do tří školních vzdělávacích programů. Jednou to je čistý kuchař, jednou to je čistý číšník a jednou je to kuchař číšník zdvojený. Takže potom ten uchazeč se musí do toho systému nebo do té přihlášky listinné přihlásit a uvést si tam ten konkrétnější obor, ten buď čistý číšník nebo čistý kuchař, protože systém pak bude rozřazovat do těchto škol oborů, bude určovat pořadí v těchto konkrétních škol oborech. Už nebude možné si tam něco přehazovat. Takže tady je důležité opravdu, aby si vybrali ten úplně konkrétní školní vzdělávací program, to zaměření toho oboru, kterému vyhovuje. Měli jsme tady v Praze případ jedné školy, která má obor vzdělání informační technologie a měla dva školní vzdělávací programy, jeden byl kybernetická bezpečnost a jeden byl ty informační technologie, ale z vyhlášených kritérií přijímacího řízení to někteří uchazeči nepochopili a vlastně panem ředitelem nakonec byli přijati do těch informačních technologií, i když chtěli na tu kybernetickou bezpečnost. Takže tady je důležité opravdu koukat až na ty školobory.
Zároveň s tím i vám radši říkáme, že je důležitá i forma vzdělání, do které se bude uchazeč hlásit. Už v dnešní době máme v rejstříku škol gymnázia, která poskytují denní formu vzdělání, distanční formu vzdělání a dálkovou formu vzdělání na stejný obor. A i do všech těch tří oborů se mohou uchazeči z 9. ročníku hlásit a dokonce se v loni i hlásili. Ale potom, když takový uchazeč opravdu bude chtít do toho jediného gymnázia a nikam jinam a jednou tam vyplní obor vzdělání gymnázium v denní formě, jednou v distanční formě a jednou v dálkové formě, tak vyplnil přihlášku na 3 školobory a má ji plnou. Jo, čili i ty formy vzdělání tam jsou důležité. Podobně tam budou důležitá ta pokusná ověřování nebo ty obory vzdělání L0 plus H. To je ten kombinovaný obor, kde ve 3. ročníku může získat uchazeč za výuční list a následně ve 4. ročníku maturitní zkoušku, ale ta škola může zároveň vypisovat zvlášť i ten učební obor a zvlášť i ten maturitní obor, takže pak tam musí specifikovat, že je to skutečně tenhle ten zdvojený obor. No a zkrácené studium, aby systém věděl, že je nebude posílat na jednotnou zkoušku, je také důležité tam specifikovat. Čili pro vás jsou důležité škol, obory a formy vzdělání. A pak tam ještě ředitel střední školy nově bude zadávat jedno číslo, to je číslo, kolik uchazečů zvládne obhospodařit v uvozovkách pro jednotnou přijímací zkoušku. Když by měl 1500 uchazečů, ale jenom 500 židliček, na který je ve škole schopen je posadit, tak aby mu jich tam systém neposlal 1000 a nedělali ty zkoušky někde v tělocvičně, nebo se to zbytečně znova nerozřazovalo. Takže ještě tohle číslo tam ředitelé středních škol nově budou zadávat. A v rámci teda toho vyhlášení prvního kola, kromě kritérií, kromě počtu, musí ještě ředitel zveřejnit, a to zase můžete, prosím, tuhle informaci přenést svým žákům, musí zveřejnit způsob a náhradní hodnocení uchazečů, kteří jsou cizinci, kteří budou žádat o nekonání zkoušky z českého jazyka a tudíž, kteří jdou takzvaně podle paragrafu 20. A to, že to budou chtít, tak uvedou v přihlášce, takže i to, jak je bude ředitel školy hodnotit při tom rozhovoru, musí být v kritériích. Tady radši zdůrazním, že to hodnocení toho pohovoru, toho rozhovoru vždycky musí být uspěl nebo neuspěl. 0 nebo 1. Nebo může dál pokračovat ve studiu ve střední škole nebo nemůže. A pokud bude ten rozhovor hodnocen, tak body, tak tam zase musí být stanoveno, kolik bodů je nezbytně nutných pro to, aby dál v tom přijímacím řízení mohl pokračovat a mohl dál studovat ve střední škole. Takže tady se ty body nezapočítávají do výsledků toho celkového bodového hodnocení, ale pouze se rozhodne o tom, jestli může to řízení dál pokračovat a může být přijat do střední školy, do tohoto daného oboru vzdělání. Tak, dále na tom webu určitě musí přijít uchazeč i k informacím, že se koná školní přijímací zkouška, jakou formou a z čeho ta školní přijímací zkouška je. Tady podotýkám, nemělo by to být nikdy nad rámec rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Od druhého kola tam budou i informace o talentových zkouškách, pokud se budou konat. A pak tam také musí být informace o zdravotní způsobilosti. Pokud obor vzdělání, kam se uchazeč bude hlásit, je v nařízení vlády a je mu tam stanovena povinnost mít zdravotní způsobilost, tak tohle v tom systému i na tom webu do 31. ledna uchazeč najde. Čili pak bude potřebovat mít to zdravotní osvědčení nebo lékařský posudek od lékaře, že je pro ten daný obor vzdělání schopen a má možnost se tam teda do něj přihlásit. Nepovinnými, jak už pan radní naznačil, je letos i to hodnocení na vysvědčení z předcházejícího vzdělání. Pokud jste se tady ve Středočeském kraji v rámci středních škol dohodli, že tak budete činit, je to samozřejmě plně na vaší kompetenci nebo respektive jejich kompetenci. Vy žáky určitě budete vzdělávat nadále úplně nejlépe, jak jen to půjde. Ale pokud se některá škola rozhodne to nezahrnou do kritérií, má na to právo, zvlášť pokud by věděla, že jedničky na jedné škole odpovídají trojkám na jiné škole.
nebo kdyby si neuměla příliš poradit se zahraničními vysvědčeními, která často jsou nesrovnatelná s našimi, ať už pokud jde o známky, tak pokud jde o předměty, co se tam vlastně ten uchazeč vzdělával v té zahraniční škole, takže nemusí tak učinit. Pokud se ale k tomu rozhodne a chce to, tak pak mám tady v závorce napsané tři způsoby, kterými to může uchazeč doložit a ředitel střední školy musí přijmout každou z těchto možností. Takže buď to mohou být vysvědčení, doteď museli uchazeči dávat úředně ověřené kopie vysvědčení do každé školy, kam se hlásili, pokud to tak bylo, a pokud nechtěl, abyste to vy jako základní školy věděli a nechtěl to tedy po vás vyplnit vzadu na přihlášce. Ideálně to dělali uchazeči do víceletých gymnázií. Nebo může použít výpis vysvědčení, třeba když v pololetí devítky takový výpis dáváte, tak i ten může použít a může ho doložit. A nebo, jak jsem říkala, chtěli jsme to zjednodušit všem stranám, tak jsme připravili formulář, který budete mít v systémech školních. Jsme domluveni se všemi těmito nejdůležitějšími poskytovateli školních systémů, bakaláři, EduPage, Eduin a tak. Takže v těch systémech ten formulář bude připraven jako sestava, který vy, když dáte pro uchazeče vytisknout, tak se mu tam nahrají polovina osmičky, konec osmičky, polovina devítky, spočítá se jim tam průměr a vloží se tam QR kód, kterým to ta střední škola může nahrát. Já jsem byla strašně mile překvapená na některých jednáních, že ředitelé základních škol, nebo možná to byli výchovní poradci, se sami nabízeli, že vlastně tenhle ten výpis, který v tom systému budou mít pro jistotu, předem vytisknou všem uchazečům po polovině devátého ročníku, vorazítkují, podepíší, aby o to nikdo extra nemusel žádat, aby na to zákonný zástupce nezapomněl, že něco takového potřebuje. A pak už bude jenom na tom uchazeči a rodiči, jestli to použije k té přihlášce nebo ne. Tím nám to také určitě všechno zjednodušíte, když si pro svoji třídu ty výpisy vytisknete, podepíšete. Takže každou z těchto možností ředitel střední školy musí přijmout. Další skutečnosti, které ředitel může do 31. ledna požadovat po těch uchazečích, jsou typicky ty olympiády. Nebo já jsem zjistila, že to jsou ještě v dnešní době portfolia, co všechno na základní škole zvládl, co se mu povedlo. A nově mě to překvapilo, ale proč ne, v době, kdy si žák volí prioritu, kam na kterou školu chce jít, tak jsou to i motivační dopisy. Že ředitelé škol budou bonifikovat motivační dopisy, proč k ním na školu žák chce jít. Že pokud byste věděli, že takový uchazeč to potřebuje, zase mu s tím při hodině informatiky nebo češtiny můžete teoreticky pomoct. Tak a dostáváme se do bodu, kde se děsí střední školy, kde vy můžete být klidní, protože ředitel střední školy bude muset pro vyhodnocení toho celého přijímacího řízení systému říct jednoznačné pořadí všech svých uchazečů. Doteď mohl mít na třeba třetím, čtvrtém a pátém místě, respektive třetím místě, tři uchazeče se stejným bodovým hodnocením, protože věděl, že vždycky budou přijati. Ale to teď neví, takže teď ředitel školy v rámci těch kritérií musí nastavit tolik stupňů rozřazení, aby se opravdu ve finále dostal k tomu, že bude mít od prvního místa až do 151. místa na každém řádku jednoho jediného uchazeče. A toho se nejvíc bojí. A tady jim říkám, že pokud i třeba nechtěli původně ty vaše výsledky ze základní školy použít, tak tady tu možnost v tom dalším kole určitě mají. Ať na to ale myslí a nezapomenou to do těch kritérií dát, aby to ti uchazeči už podali spolu s přihláškou, protože později to pak nebude moc využít. Ale pokud to bude třeba obor vzdělání bezpečnostní služby, tak tam je potřeba znát, jak je tělesně zdatný. Takže tam, ať se klidně podívá, jaké výsledky ti uchazeči měli třeba z tělocviku za všechny ty tři roky. A zas mu to pomůže rozřadit. Nebo na přírodovědné obory, ať se podívají, jaké měli známky z přírodovědy.
nebo můžou chtít spočítat průměry z důležitých předmětů čeština, matematika, cizí jazyk. Takže věřím tomu, že byť třeba původně nechtěli střední školy úplně tak ta kritéria použít ze základní školy, takže pro ty další stupně je třeba využít. Takže si myslím, že ten výpis se určitě bude hodit hodně, hodně uchazečům. No a když náhodou se dostanou po všech těch stupních, které si vymysleli do situace, že tam budou mít na jednom pořadí dva uchazeče, tak i tak je budou muset systému rozřadit a tady pro ně nastává úplně neznámá nová situace a to můžou rozhodovat losem. My na základních školách už to víte, v mateřských školách už to taky umí, takže teď se tahle ta možnost daná správním řádem přesouvá i na střední školy. Takže když by opravdu nedošlo a nešlo to jinak, budou rozhodovat o tom pořadí losem. Tak. Talentové obory už podané přihlášky mají. Pokud se vaši žáci, kteří podali talentové obory, rozhodnou podat další přihlášku, tak učiní se všemi ostatními do 20. února. Na tomhle slajdu vidíte, že jsou některá data s rokem a některá bez roku, to není chyba. Ty, která ten rok tam nemají, tak ta jsou platná navždy a jsou, nebo navždy do doby platnosti vyhlášky, takže tam ten rok není potřeba. Tam, kde je specifikován ten rok, tak to platí pouze pro ten letošní. Takže přihlášky vždycky do 20. února, ale v letošním roce od 1. února, dřív ne. Ten systém je do toho dříve nepustím. A tedy přihláška se bude moct podávat třemi způsoby. A já vám teďka zkusím poradit ty důvody, co vy prosím přeneste na zákonné zástupce, na uchazeče, proč by pro ně ten plně elektronický systém mohl být využitelný, pohodlnější, když se přestanou toho té identifikace občana bát. Chápeme, že to nebude úplně pro všechny, ale alespoň pro ty nerozhodnuté, tak výhodou toho plně elektronického systému je, jak jsem řekla na začátku, můžou to udělat kdykoliv, kdekoliv z domova, pouze jenom na základě té své identity. A jakékoliv identity, kterou Česká republika uznává, na webu přihlášky na střední je v sekci pro uchazeče a rodiče hned na začátku ta identita občana důsledně popsaná. Takže pokud byste se do toho nechtěli svým rodičům pouštět, vysvětlovat, pusťte jim tuhle tu stránku, řekněte jim, ať se podívají a tam je to podrobně popsané. Takže když budou používat tu bankovní identitu, tedy ten plně elektronický systém, tak výhodou pro ně bude, že když se do toho systému přihlásí, tak jak jsem jako úplně na začátku říkala, že mám radost toho, že jsme napojeni na registry obyvatel a registr cizinců, tak jakmile se takový zákonný zástupce do toho systému přihlásí, tak si ten systém sám vytáhne z registru obyvatel informace o něm, o tom zákonném zástupci, nebude tam muset nic vyplňovat. Pro vás je to zase jednodušší v tom, že nebudete muset třeba nic kontrolovat, pokud byste chtěli. Pro střední školy je to strašná výhoda, že ty údaje budou pravdivé, správné, bezchybné a někdy taky i čitelné aspoň, protože to, co kolikrát na těch přihláškách vlastně četli nebo nečetli a nebyli schopni rozeznat datum narození a číslo popisné, tak to by jim moc pomohlo, kdyby to měli nějak elektronicky. Kromě toho, že to teda elektronicky bude předvyplněno jeho údaji zákonného zástupce, tak se mu tam nabídnou i všechny jeho děti. A on, když si vybere to jeho dítě, tak se mu z registru natáhnou všechny informace o tom jeho dítěti, takže zase nemusí nic vyplňovat o tom dítěti, neudělá tam chybu. Pak bude dál vyplňovat, vlastně volit, ne nic vyplňovat, ale bude volit, vybírat ty obory vzdělání, ty obory, do kterých se bude hlásit. Takže jenom vlastně vyfiltruje školu a příslušný obor. Rovnou se mu tam připraví fochy, kolonky na to, aby tam vložil ty přílohy. A takhle vyplní ty tři obory v té prioritě, ve které chce. Takže to vlastně bude ta největší práce, kterou tam bude muset udělat.
ale zas to bude správně napsané, se správnými kódy a hlavně to pořadí těch oborů na takové přihlášce bude pro všechny školy stejné. A zase mu to ubude další práci, když by tam udělal nějakou chybu. Pak už tam jenom budou nějaké kolonky pro to, aby řekl, zda má takový uchazeč uspůsobené podmínky pro konání přijímací zkoušky a nahrál tam doporučení, zda chce odpustit zkoušku z češtiny a nahradit ji rozhovorem a nahraje tam žádost, jak o to požádat, nebo jestli chce zkoušku z matematiky v ukrajinštině nebo v polštině, to je z národnostní menšině, pokud na to má právo, a zase tam tu případnou žádost nahraje. A to bude všechno, co proto bude dělat. Jenom na závěr té přihlášky musí čestně prohlásit, že to, co tam vyplnil, je pravdivé, že s tím uchazeč souhlasí a že o tom ví ten uchazeč. To asi byl takový nepřekonatelný problém, abychom vůbec ten systém dali do života, kdybychom i po těch nezletilých uchazečích měli chtít, aby si založili nějakou identitu občana, aby to tam stvrdili svým podpisem, tak jako to doteď dělali na listinné přihlášce. Čili pokud zákonný zástupce rozhoduje i o všech jiných právech za své nezletilé dítě, tak jsme zvážili, že může rozhodnout i o podání přihlášky. Stejně často i ti zákonní zástupci podepisovali tu kolonku za toho uchazeče. Řekněme si to na rovinu, víme to. Takže čestně prohlásí, že s tím souhlasí, ten uchazeč systému tu přihlášku odešle a bude ta přihláška podaná. On dostane na e-mail upozornění, že přihláška byla podaná a dostane tam i nejdůležitější číslo z celého toho přijímacího řízení a to takzvané registrační číslo. To prosím těm vašim žákům říkejte, že to registrační číslo, které nějak a každý dostane, si musí schovat. Protože pod tím registračním číslem budou viset ve všech výsledkových listinách a na všech výsledkových listinách se pod ním najdou. Takže to, co jim přijde do mailu ze systému, nebo to, co jim pak ředitel školy pošle listině, tak si musí schovat, aby se do těch výsledků následně dostali. To ale nejsou všechny pozitiva toho elektronického systému. V průběhu toho celého dalšího řízení s ním ředitel školy, s tím zákonným zástupcem, bude komunikovat jenom tím systémem, pokud to ten zákonný zástupce bude chtít. Čili když by udělal chybu, tak ředitel školy mu pošle do toho systému zprávu. Uchazeči přijde notifikace na mobil. Hele, máš v systému zprávu od ředitele, koukni se tam. On se vstoupí do systému a tam třeba uvidí, že mu ředitel píše, přiložili jste mě tam špatnou přílohu, místo zdravotní způsobilosti jste mi tam dali nějakou kupní smlouvu, vyměňte to. No a zákonný zástupce to jednoduše v tom systému opraví. Úplně stejně mu v tom systému přijde pozvánka k jednotné přijímací zkoušce. Přijde mu tam pozvánka ke školní přijímací zkoušce. A přijdou mu tam samozřejmě tak i výsledky, jak dopad. Tudíž na mobil vždycky přijde notifikace a pak třeba maminka v obědové přestávce, když tam ty výsledky už bude mít, se může jednoduše podívat třeba i z práce, jestli její dítko bylo nebo nebylo přijato. Takže to jsou ty výhody elektronického systému. Když, já schválně přeskočím to dá na tom tiskopise, v té listinné podobě jako doteď, tak jim řekněte, že budou muset. Kromě toho, že všechny přílohy budou muset každý škole přikládat v listinné podobě, což je asi teda to nejmenší, ale budou muset buď dojít na tu poštu a dát to na poštu, aby to pošta poslala. Optimálně sledovat tu zásilku, jestli už byla tomu řediteli doručena, jestli to ta pošta v dnešní době stihla vůbec doručit. Taky bude muset zaplatit 3 doporučené dopisy, což dneska taky není málo. Pošle to všem ředitelům škol, nebo dojde do těch škol a tam jim to předloží jako osobně, což je taky možnost, nebo na to může použít datovku a poslat jim to datovkou. Ta možnost tady taky samozřejmě je, ale předpokládáme, že kdo má nějaké zkušenosti, tak
tak to pošle nějakým tím elektronickým způsobem a listinou to budou dávat opravdu jenom ti, co nemají počítač, nemají internet nebo se toho extra bojí. Ale pro takového uchazeče, který to opravdu dá na ten tiskopis, to bude znamenat, že když udělá cokoliv špatně, dá špatnou přílohu nebo nějakou přílohu nedodá, tak ho ředitel střední školy musí vyzvat zase listině, zase doporučeným dopisem. Takže pak se musí spoléhat na to, že mu to ta pošta dodá. Že mu dá aspoň ten lísteček, že má na poště doporučený dopis k vyzvednutí. Všechno se to bude zdržovat samozřejmě. A tomu uchazeči zákonnému zástupci zase nezbyne nic jiného, než tu chybu napravit, znova dojít buď na tu poštu, znova poslat doporučený dopis, nebo znova dojít do ty základní školy. Takže už zase je to ztráta času, ztráta dalších peněz. A výsledky se dozví takový uchazeč, který nebude mít přístup pouze na úřední desce té školy. Asi nejčastěji takhle vyvěšený pořadí přijatých uchazečů na dveři školy, že zase bude muset do ty školy dojet a jít se tam podívat. Takže teď jsem vám poradila, jak nám pomoct. Pomoc zákonným zástupcům, pomoc hlavně středním školám, jak to udělat tak, aby těch informací v systému o těch uchazečích bylo co nejvíc. To, s čím nám asi nejvíc můžete pomoct vy jako základní školy, je ten třetí způsob, ten hybridní způsob, jak my říkáme. To, že ten systém bude otevřen i pro ty, kteří tu identitu občana nemají. Budou tam muset vyplnit ručně údaje o zákonném zástupci, údaje o uchazeči, vylistují si, vyfiltrují si, ale ovšem už ty správné obory vzdělání. A když takhle tu přihlášku v tom systému bez té identity občana vyplní, tak si pak vytisknou tolik výpisů, do kolika škol budou dávat přihlášku, asi nejčastěji 3. Vytisknou si tedy z toho systému výpis, ručně to podepíší a v listinné podobě to pošlou do škol. V tom hybridním způsobu bude možnost i vložit všechny ty přílohy, takže nebudou muset přikládat ty přílohy. A všechny ty přílohy a i informace o tom uchazeči aspoň v tom systému budou. A až ta přihláška v té listinné podobě pak přijde řediteli střední školy, on podle toho registračního čísla, který zase uchazeč bude mít na tom výpise, to registrační číslo zadá do systému a natáhne si k sobě ty všechny údaje, které v tom systému jsou. Tudíž s tím nám můžete pomoci. Mně se moc líbilo, jak jeden pan učitel říkal, že si vezme svoje žáky do výpočetní techniky, až to bude přístupné, až ho to naučíme a ukáže jim, jak tu přihlášku na tom počítači vyplnit, aby to pak mohli s rodičem udělat doma. Když si to někdo bude chtít přímo vyplnit ve škole sám a bude mít ty přílohy naskenované, ofocené, může to i mobilem ofotit takovou věc, tak se to tam potom vloží přímo už v té škole a pomůže jim s tím takhle. Jiný pan ředitel říkal, že si už na 6. a na 8. února svolal třídní schůzky, že těm rodičům, kteří na ty třídní schůzky půjdou, jim ukáže přes projektor, jak krok za krokem se do toho elektronického systému, ať už přihlásit, nebo ji alespoň hybridně vyplnit, aby tam ty údaje byly. Čili tyhle ty nápady se mi moc líbily a s tím byste nám opravdu mohli pomoct. I když chápu, ne všichni uchazeči toto listinnou podobou budou podávat. Osobně odhaduju, že to bude elektronicky a listině tak 50-50. Když se budu plést a bude více elektronicky, budu jenom ráda. Tak. My vás neslyšíme. Vydržte prosím až na konec té prezentace, určitě prostor dostanete. Tak a ještě o jedné věci Pánko, si chcete... Pánko, promiň, já odpovím, až v lednu v tuhle chvíli to k dispozici není. Aha. Počítáme, že to bude videotutoriály, dáme veřejnosti k dispozici snad tak v půlce ledna, abyste všichni viděli, jak to bude vypadat, jak to bude fungovat, ale systém jako takový dáme k dispozici asi až na zákonný termín pro rodiče 1. února. Tak a abychom opravdu ještě ten systém celý zjednodušili
A abychom nestěžovali zákonným zástupcům, že doteď museli dávat od všeho originály a museli by tudíž do toho systému vkládat i originály těch dokladů. A originál takového dokladu z papírové podoby převedené do digitální podoby je originál pouze tehdy, když ho na checkpointu převedou takzvaně autorizovaně a autorizovaně ho skonvertují. Tak jsme i tohle opustili, že nemusí dávat originály ani do systému, ani listinné podobě. Stačí kopie, nebo i do toho systému ty fotky. Čili stačí vždycky prosté kopie. A správní řád ředitelům středních škol umožňuje si originál vyžádat, pokud by měl nějaké pochybnosti. Takže určitě jim ale říkejte, že pokud od vás dostanou třeba ten výpis nebo ten formulář jako jednou originálně podepsaný a vytisknutý, orazítkovaný, tak ať si ten jeden originál určitě schovají, protože si ho ředitel střední školy může vyžádat, že ho chce vidět. Jo, takže od všeho, ať si jeden originál nechají doma, kdyby to chtěl ředitel té střední školy vidět. Když by potom ten originál nedoložil, tak by ředitel té střední školy buď mu body za ty výsledky z vysvědčení nezapočítal, nebo když by nedoložil zdravotní způsobilost, tak by ho nemohl do takového oboru přijmout. Tak a pokud by se vaše děti účastnili nějakých olympiád a výsledky dostali až po podání přihlášky, až po 20. únoru, tak nejčastěji ředitelé střední škol ty informace budou chtít mít a proto, aby je dostali, tak stanoví jiný termín, pozdější, že tyhle ty výsledky může uchazeč doložit i po podání přihlášky. Jo, čili potom může klidně říct, že mu postačí až do konce dubna, až než bude počítat výsledky za všechny uchazeče, za všechna kritéria. Tak, to, co budou ředitelé středních škol vyplňovat, já teď přeskočím, to je důležité pro ně, ale vy to v té prezentaci budete mít, tak si to klidně můžete přečíst, až ji dostanete. Tak, a jsme u rozřazování žáků, vašich žáků do středních škol na konání jednotné zkoušky. Čili už jsem říkala, že uchazeč, když se přihlásí plně elektronicky, dostane do mailu registrační číslo. Když se přihlásí hybridně, tak na výpise z toho systému zase registrační číslo bude mít. Registrační číslo musí získat každý uchazeč i ten, co podal jenom listinnou přihlášku a k tomu jsou ředitelé středních škol instruováni, že musí poslat doporučený dopis, aby to bylo prokazatelné uchazečům a posílá to ten, který je na prvním místě na přihlášce. To registrační číslo je všude stejné, tak mu to postačí jednou a pod tím se teda všude bude hledat. A na základě těch registračních čísel budou tedy uchazeči rozřazeni do prvního a druhého termínu pro konání jednotné přijímací zkoušky. Doteď to bylo tak, že na přihlášce na prvním místě uvedl uchazeč tu školu, kam chtěl jít konat jednotnou přijímací zkoušku v prvním termínu. Na druhém místě, kam chtěl jít konat ve druhém termínu, což teď padá. Zdůrazňuji, tohle to rozhodně, ať tam nepíšou, ať tam uvedou tu svoji prioritu, kam chtějí být přijati. Ale podávají tři přihlášky a zkoušky budou konat jenom dvakrát, tak je bude rozřazovat systém. Systém je bude rozřazovat primárně podle bydliště, čili pošle je primárně na tu školu, kterou mají uvedenou v přihlášce, ale která je nejblíž jeho bydlišti. Na obě ty školy. Tak a druhé kritérium, které tam musí systém zohlednit, je to, jestli se vůbec do ty školy ti uchazeči vejdou nebo nevejdou a proto tam těch 500 míst na těch 1500 přihlášek ten ředitel školy musí také uvést. Čili primárně bude tedy vždycky žák přihlášen na jednotnou zkoušku na školu, kterou má v přihlášce a optimálně podle místa dojezdu. Může se i stát, že bude přihlášen dvakrát na stejnou školu. To třeba nastane, když by byl uchazeč z Prahy, podal přihlášku na gymnázium se sportovní přípravou do Plzně, na druhé gymnázium se sportovní přípravou do Brna a třetí na gymnázium do Prahy, kde bydlí. Tak aby nemusel jezdit daleko do Plzně ráno, brzo stávat, stresovat se, dojedu, nedojedu, stihneme to, nestihneme to, tak pak ho systém v tomhle případě dvakrát pošle na to gymnázium do Prahy.
Vždycky na tuhletu školu dvakrát půjdou uchazeči, kteří podají jenom jednu přihlášku do maturitního oboru. Takže ti potom nemají kam jinam jít samozřejmě. Termíny konání jednotných přijímacích zkoušek, ať už v řádném nebo náhradním, jsou zveřejněny. Ty jsou tady jenom připomenuté, ty asi nemusím zdůrazňovat. Jenom upozorním na to, že termíny náhradních zkoušek se nám o 14 dní posunuly dopředu. Nejsou po měsíci, ale jsou po 14 dnech. A to proto, aby se rozřazovali uchazeči v tom systému najednou za všechny termíny. Aby se nemuselo čekat na ty omluvené, aby se nemuseli dělat dvě výsledkové listiny a nechávat tam volná místa pro ty, co to teprve budou konat. Aby nervózně nečekali rodiče, jestli se, když jsou na druhém místě pod čarou, náhodou neuvolní místo a ten, kdo měl konat v náhradním termínu zkoušky, zda bude lepší nebo nebude lepší. Tohle to všechno odpadne. Čili teď se všichni dozví výsledky po všech vykonaných zkouškách, talentových, školních, jednotných, řádných, náhradních, jak se dozvíme 15. května. Čili tak, čili se výsledky vyhlásí až po náhradním termínu. Tak. Školy střední dostanou výsledky 6. května. Do té doby, protože její školní přijímací zkoušky skončí 23. dubna, tak od 24. dubna do 6. května si spočítají svoje školní zkoušky, všechny svoje školní kritéria. Budou mít tabulku po jednotlivých sloupečcích, jaké kritérium jak do té výsledkové listiny zařadili. A 6. května, až jim přijdou výsledky, lepší výsledky z češtiny a z matematiky jednotných zkoušek, který jim pošle systém, tak je jenom doplní do té výsledkové celkové listiny a musí za jeden den stihnout udělat výsledné pořadí. Opravdu musí od 1. do 150. místa rozřadit uchazeče do pořadí, které hned následující den, tedy 7. května, pošlou zpátky do systému. Pošlou tam registrační číslo uchazeče a pořadí. Nic víc ten systém pro rozrazování nebude potřebovat. Teď nastane den D, kdy systém začne pracovat, počítat. Ano, je to státní svátek, ale systém a CERMAT pracují i ve státní svátek. Takže toho 8. se na základě úspěšnosti ve středních školách a priority uchazečů rozřadí do jednotlivých škol přijatí uchazeči. 9. května to ředitel bude mít, 9. května to ředitel musí překontrolovat znova, jestli neudělal nějakou chybu, jestli opravdu je to správně uděláno, aby se nemuselo, když tak případně, rozřazovat ještě jednou. A zároveň s tím, kdy to potvrdí, že je to všechno v pořádku, ještě do toho systému vloží celou tu výsledkovou listinu za všechna kritéria. Aby to v tom systému bylo, aby zase zákonný zástupce, až se půjde podívat do toho systému na ty výsledky, aby tam viděl i všechny výsledkové listiny k tomu, na kterém místě se umístil, kolik bodů měl, z jakého kritéria a tak. Pak nastávají 3 pracovní dny, kdy se uchazeči a zákonní zástupci mohou jít podívat do spisu, jestli tam nenastala nějaká chyba, jestli se jim započítaly výsledky správně. Takže 3 dny na nahlédnutí do spisu, aby měli možnost do všech 3 škol přijít, se podívat. A 15. května, 4. pracovní den, se tedy zveřejní výsledky, který žák byl na kterou školu přijat. V systému to uvidí u každé školy, jestli tam byl přijat nebo nebyl přijat. A ti, co to podali listině, tak pokud to ředitel školy zveřejní na webu, což nemusí, ale teďka, tak to uvidí na webu, anebo se půjdou podívat na ty dveře školy, kde ta výsledková listina bude viset. A tím, že každý uchazeč, ať už to podá jakoukoliv z těch 3 forem, bude mít k dispozici tu kompletní výsledkovou listinu, kolik bodů získal za co, tak už teď nebudou ředitelé škol středních posílat ani rozhodnutí o přijetí, což nedělali doteď, ale nebudou posílat ani rozhodnutí o nepřijetí. Takže vašim žákům řekněte, ať nečekají žádný dopis.
Všechno mají buď v systému, anebo na těch dveřích školy, pod tím registračním číslem. Mohli jsme to umožnit, protože to odůvodnění, které by obsahovalo to rozhodnutí o nepřijetí, to jest proč nebyl přijat, že získal malý počet bodů, nebo že byli přijati uchazeči, kteří získali lepší výsledek, nebo že nesplnil kritéria, protože nevím, neuspěl v rozhovoru. Takže tohle to všechno bude v té výsledkové listině, není nutné to znova psát do rozhodnutí o nepřijetí. Pokud by takový uchazeč při tom nahlížení do spisu přišel na to, že tam je nějaká chybička, nebo pokud by byl průběh té jeho přijímací zkoušky jakkoliv narušen, tak samozřejmě stále zůstávají možnosti odvolat se proti tomu rozhodnutí. Jo, ale už samozřejmě musí být uveden konkrétní důvod, co si myslí uchazeč, že bylo porušeno, protože systém rozřadil a přijal na základě kritérií a na základě pořadí. Čili může se odvolat, ale musí tam uvést konkrétní důvod, který je přezkoumatelný. A pak buď ředitel školy může rozhodnout, že se spletl, že mu tam napsal jiný výsledek školní přijímací zkoušky, nebo krajský úřad může rozhodnout, že tam došlo k nějakému pochybení, ať už ve vyhlášených kritériích nebo při průběhu té zkoušky. A takový uchazeč pak teoreticky může dostat další rozhodnutí o přijetí. Jednou může být přijat systémem, a po druhé může být přijat na základě odvolání. V tomhle případě bude mít dvě právoplatná přijetí a rozhodne se sám až 1. září, do jaké školy nastoupí, tudíž tam projeví zájem dál se vzdělávat a ředitel školy zjistí, když tam přijde, že s ním má počítat. Když bude ten žák slušný, tak to té druhé škole, kam nenastoupí, sdělí předem a ti třeba budou moct vyhlásit další kolo přijímacího řízení. Takže opravný prostředek zůstává, byť si myslíme, že bude v relativně minimální podobě, že ten největší nápor těch odvolání, protože chtějí být přijati na jinou školu, tak ten nebude, protože k tomu nebude důvod. Tak a další opravným prostředkem je to vzdání se práva na přijetí, kdy samozřejmě systém ho rozřadí do nějaké školy. Teoreticky to může být třeba ten záchytný učební obor, ale ve druhém kole přijímacího řízení se zapíší do rejstříku škol nové obory nebo nové školy dokonce, nebo to bude chtít prostě jenom uchazeč zkusit do dalšího kola, do jiného oboru vzdělání. Takže může samozřejmě to zkusit i do toho druhého kola, bude riskovat, že tam nebude přijat, ale to právo má. Ale než tak učiní, než podá přihlášku do druhého kola, nejdřív minimálně 3 dny předtím se musí vzdát právo na přijetí v tom systému. Buď to bude v systému tlačítkem, nebo bude muset napsat, když to podá listině, normálně dopis, že se vzdává práva na přijetí, aby byl naplněn správní řád, všechny úkony správního řádu. Čili pak takový uchazeč, když se vzdá práva na přijetí v nějakém předchozím kole, může následně podat přihlášku do jakéhokoliv dalšího kola. O druhém kole už jsem mluvila, že jsou jednotná kritéria, čili začne to druhé kolo s vyhlašováním do 18. května. Přihlášky se budou podávat do 24. května a systém rozřadí uchazeče všechny najednou 13. června. A vidíte, že už jsme v polovině června, takže třetí a další kola už se nám přehoupnou do hlavních prázdnin. Takže znova tady jenom připomenu, chce-li se někdo hlásit do druhého kola, do maturitního oboru, musí si přinést výsledky jednotné zkoušky z 1. kola, nebo se pak může hlásit jenom do učebního oboru, až 3 teda oboru, a nebo se musí vzdát práva na přijetí. Třetí a další kola přijímacího řízení už tedy budou po stávajícím důvody a možnosti, jsem už říkala na začátku. Tady jenom ten poslední puntík je důležitý, ten jsem ještě neříkala. Na rozdíl od těch kol předchozích, které jsou díky elektronickému systému vedeny, tak nemusí být posílána rozhodnutí ani o přijetí, ani o nepřijetí, ale tím, že ten systém ve třetím kole využit nebude pro přihlašování, tak naopak se rozhodnutí o přijetí a nepřijetí musí uchazeči poslat.
Ten systém už bude jenom registrační, že až takového uchazeče ředitel střední školy přijme, tak ho do toho systému doplní. Pokud už tam bude, tak tam jenom zaklikne nejspíš, že je přijat do té školy, do toho oboru. Pokud tam z těch předchozích kol vůbec nebude, tak ho tam bude muset doplnit. Tak, co musí uchazeč udělat, že zase potvrdí řediteli školy do 7 dnů, že chce se tam vzdělávat. Tak, a to je všechno, co se vás v tom přijímacím řízení zásadně týká. My, protože chápeme, že těch nových termínů je hodně, tak jsme pro vás, ale hlavně pro střední školy, připravili takovýhle časový barevný harmonogram, který slibujeme, že budeme zveřejňovat každý rok na webových stránkách ministerstva, abyste si ho vy, ale i ředitelé střední škol mohli vytisknout a odškrtávat, co už je splněno a kde zrovna v kalendáři jsme. Pro první kolo přijímacího řízení jsou tam 2 kolonky s termíny, a to pro talentové obory a netalentové obory. To se opravdu pojede každé jinak. Pro druhé kolo přijímacího řízení už je pouze 1 kolonka pro termíny, protože už ve druhém kole a vždycky dál pojedou talentové obory už na stejno i s těmi netalentovými obory. Takže tady jsou termíny i pro to druhé kolo. Prezentaci pak ještě zejména pro ředitele střední školy je takováhle tabulka dalších událostí, od kdy do kdy, na co nezapomenout a jaký prostor časový na to je. Tak a na úplně posledním slajdu mám pro vás kontaktní informace, kde získáte buď další informace, na které jsme třeba dneska nenarazili, když snad budeme vyčerpávající, a to je ten web prihláškynastřední.cz, který je výslovně připraven pro tenhle ten proces a po sekcích, tak jako jste se tam už teď přihlašovali na seminář, tam najdete stávající odpovědi, které budeme postupně aktualizovat, jakmile vyjde vyhláška ve sbírce, zveřejníme tam všechny možné formuláře, které proto budou potřeba. Úplně stejně nadále funguje webová stránka přijímání do středního vzdělání na ministerském webu, takže zase, co můžeme, to už tam už jsme zveřejnili a postupně budeme doplňovat. A pak tady máte 1 telefonní číslo a 1 mail, kde pro vás máme v současné době podporu telefonickou a mailovou. A tady vás prosím, tahle čísla a tyhle maily nedávejte rodičům. Pro ně budeme celou mediální kampaň a informace směřovat až do ledna. Když byste jim tohle telefonní číslo dali, tak si buďte 100% jistí, že vy se nedovoláte. Protože tam se střídají na tom telefonu 2 kolegyně ze středního článku, které odpovídají na dotazy. A když vám to obsadí rodiče, kteří také určitě chtějí informace, tak se zase nedovoláte vy. Nebojte, od ledna budou čísla rozšířená, nebo se obsadí větším počtem lidí ta helplinka a ten mail bude samozřejmě také rychleji obhospodařován. Takže to je asi tak. Za mě, pokud jde o tu věcnou a legislativní stránku přijímacího řízení, já teď předám slovo panu řediteli Krejčímu, aby vám k tomu systému ze svého pohledu sdělil ještě další informace. No a pak, až skončí, tak bude ten váš časový prostor na to doptávání se, co vám nebylo ještě jasné. Takže já prozatím poděkuju za pozornost a předávám slovo. Dobrý den, necháme zatím svítit tuhle prezentaci. Vlastně to nejdůležitější ohledně informací, tak je právě na tom webu, co vidíte na prvním řádku. Je to infoweb www.přihlášky-na-střední.cz. Tam se snažíme dávat a držet aktuální všechny informace, které se postupně i objeví. Teď už je tam všechno, co je známé. Jakmile spustíme systém na přihlášky, tak tam samozřejmě bude proklik do toho přihláškového systému. Ten systém se bude jmenovat, nebo už se jmenuje DIPSY. Doména bude DIPSY.cz. Je jedno, jaký tam budou i. Všechny 4 kombinace i a y vás dovedou na tu správnou stránku, ale jinak je to zkrátka digitální přihlašovací systém. Takže první je měkké a druhé je tvrdé.
Kromě toho je to také slovní hříčka, je to jeden z Teletubbies, ale to asi na grafice nebude nikde zřejmé. Takže na tomhle webu byste měli najít všechny informace a všechny odpovědi na otázky, pokud nějaké budete mít. A není potřeba si pamatovat žádnou jinou doménu a přihlášky půjdou prokliknout i z téhleté stránky. Jak tu zaznělo, ten systém ještě není puštěn, pracujeme na jeho vývoji a pro ředitele středních škol budeme tu jejich část pouštět teď ještě před Vánoci, minimálně na testy a části ředitelů. Tu část pro rodiče dáme k dispozici během ledna a bráním se tomu, abychom to pustili rodičům v testovacím provozu, aby si to mohli vyzkoušet, protože potom někdo podá přihlášku v testovacím provozu a bude z toho akorát spousta nedorozumění, že nakonec přihlášku nepodal. Takže plánujeme třeba v půlce ledna vypustit návody a videotutoriály, jak to vlastně bude fungovat, ale rodiče do toho systému nechci pouštět před 1. únorem, kdy mají možnost ty přihlášky podávat. Zákon říká, že přihláška podaná před 1. únorem není platně podaná přihláška, takže rodiče do toho reálně pustíme až toho 1. února, abychom si zbytečně všichni nezavařili. Ředitelé středních škol v lednu zadají, jaké obory vypisují na svých školách a s jakou kapacitou, takže všichni 1. února uvidí, teď nevím, jestli jsem neřekl, do konce ledna ředitelé středních škol dají ty obory a kapacity a od 1. února bude k dispozici pro všechny, jak přihlášené, tak nepřihlášené návštěvníky webu dipsy.cz, bude veřejná informace, na které škole nabírají kolik uchazečů v 1. kole. Jak tu zaznělo, budou 3 možnosti podání přihlášky. Ta plně elektronická je přihlášením přes Národní identifikační autoritu. Nejvíc lidí využije přihlášení přes bankovní identitu. Druhá nejčastější volba, jak se přihlásit, bude asi mobilní klíč e-governmentu, který je hodně propárován s datovými schránkami, respektive kdo má login do datovek, tak si může na pár kliknutí zřídit nebo pořídit ten mobilní klíč e-governmentu a tím se přihlásí do systému. Když se takto zákonný zástupce přihlásí do našeho systému, my se ho vylustrujeme v základních registrech, budeme o něm vědět všechny údaje, všechny, které potřebujeme vědět a máme na ně zákonný nárok, ne všechny údaje, to znamená jméno, příjmení, datum narození, adresu. Tomu tam předvyplníme, zároveň budeme vědět, kdo jsou jeho děti, takže mu dáme na výběr děti mezi 10 a 18 lety a on jenom kliknutím myší vybere, které dítě jde přihlašovat na střední školu. Nutno podotknout, že se tam objeví všechny děti, které tomu zákonnému zástupci podle základních registrů jsou přiřazeni, takže se může tam objevit i u přihlášeného tatínka dítě, o kterém třeba partnerka neví. Vybere si dítě, vytáhneme všechny údaje o tom dítěti a rodič nic dalšího nevyplňuje. Žádné údaje o sobě ani o dítěti nevyplňuje, pouze se přihlásí a vybere, které dítě. To je všechno. Další část toho přihlašování je vybrat si tu 1 až 3, eventuálně až 5 u talentovek, takže 1 až 3 školy, na které se hlásí a musí je srovnat ve správném pořadí na té přihlášce, potom se podle toho bude rozdělovat na školy, to vám vysvětlím za chviličku. Bude tam fulltextové vyhledávání přes školy, města, názvy škol, obory atd. Takže když napíšete Gimlet, tak vypadnou Gymnázia Letohrad a Gymnázia Letovice a podobně a dalším dopsáním se to bude zpřesňovat. Takže takhle si vyfiltrujete pár oborů, které splňují kritéria a kliknete na obor a to je všechno, nic dalšího nikde nehledáte. Jakmile vyberete ten obor, tak se vám tam objeví, jaké přílohy jsou povinné
přiložit k přihlášce na tu danou školu obor, kterou jste vybrali. Takže pokud tam bude povinné doložit prospěch, vysvítí se ikonka pro upload fotky na doložení prospěchu. Jestliže tam je potřeba doložit potvrzení od lékaře, vysvítí se ikonka, že se tam má doložit potvrzení od lékaře. Bude možné tu přihlášku odeslat i v případě, že tam budou chybět přílohy. Rodiči se objeví varování, že odesílá přihlášku a chybí tam přílohy, ale bude možné ji odeslat. V případě, že tam budeme podávat přihlášku tou hybridní elektronickou formou, oficiálně se to jmenuje výpisem z informačního systému, tak to bude fungovat úplně stejně, jenom na začátku se musí vyplnit údaje o sobě i o dítěti. Ručně, nebudou se tam žádné údaje předvyplňovat. Když takhle vyplní rodič nebo klidně i vaši zaměstnanci, když pomáhají rodičům, vyplní tuto zjednodušenou přihlášku, nebo spíš přihlášku s neověřenou identitou na začátku, tak to nekončí uložením do systému, jako v tom prvním případě, ale končí to tisknutím PDF-ka, to znamená, objeví se vám na monitoru stránka, která se musí vytisknout. Zároveň ta PDF-ko přijde na mail, takže bude možné ho vytisknout kdykoliv, kdekoliv jinde. A tuto stránku, tu jednu A4, bude muset rodič podepsat, protože když to někdo tvořil, kdo nebyl ověřený, tak nevíme, kdo to vlastně tvořil a musí to potvrdit ten zákonný zástupce svým podpisem. Tuto A4 podepsanou musí doručit na každou školu, na kterou se hlásí, ale neposílá s tím přílohy. Posílá jenom tu jednu A4 vytištěnou ze systému. Ředitel střední školy dostane do ruky ten jeden papír, opíše z něho kód nebo naskenuje čárový kód a tomu řediteli střední školy se objeví ta elektronicky podaná přihláška. Ale dokud nemá v ruce ten papír podepsaný rodičem, tak ten ředitel střední školy neví o tom, že byla nějaká elektronická přihláška podaná. Z toho plyne, nebo má to takový dopad, nebo důsledky, nebo spíš i příčiny, že vlastně těch vyplnění formulářů anonymních může být provedeno několik. Když to jednou vyplní kdokoliv, ať vy nebo rodič, zjistí, že se splet, něco tam zapomněl a podobně, tak se nic neděje, prostě to vyplní znovu, vytiskne si nový papír, ten první zahodí a na školu pošle ten druhý papír. I když takhle bude vyplněno patero různých přihlášek, tak bude platit ta, jejíž vytištěný papír bude doručen na střední školu. Ty ostatní prostě zmizí a nikdo se s nima nikdy nepotká. Ani rodič, ani vy, ani ředitel střední školy. U papírových přihlášek to zůstává tak, jak to bylo. Tam jediné dvě změny jsou v tom, že potvrzení od lékaře a potvrzení prospěchu jsou samostatné přílohy přihlášky. Nejsou součástí přihlášky jako formuláře, ale dávají se k přihlášce jako přílohy. To platí pro všechny verze podání. A tyto papírové přihlášky budou muset ředitelé na středních školách kompletně přepisovat do informačního systému, protože na konci února potřebujeme mít v DIPSi všechny přihlášky, abychom mohli rozřazovat. Jak to už zaznělo, když se podává přihláška, tak nebude zřejmé, nelze určit, kde budou děti dělat JPZky. To teď bylo pravidlo, že na jednu školu šli dělat jeden termín, na druhou školu druhý termín. Nově to není definováno a my budeme jako CERMAT po 1. březnu určovat, které dítě půjde v který termín, kam konat JPZ-ku. Vaše děti se to dozvědí až z pozvánky od ředitele střední školy. Může se stát, že půjdou dvakrát na jednu školu, může se stát, že půjdou na první a druhou, může se stát, že půjdou na první a třetí, nebo i druhou a třetí. Není na to algoritmické pravidlo, kterým to lze zjistit při podávání přihlášek. Důvodů je několik. Ten hlavní je, abychom ulevili školám, které mají velký přetlak, aby k ním nešlo moc dětí a dokázali jsme to zredukovat.
ale směrem z pohledu od rodičů je ten hlavní důvod ten, abychom neposílali děti dělat přijímačky na vzdálené školy. Budeme se snažit je poslat na ty nejbližší školy, které mají k místu bydliště, ale budeme brát i ohled na to, jestli se na těch školách dělá školní přijímací část v den JPZky nebo ne. Pokud se Pražák přihlásí do Brna a v Brně se nedělá školní část přijímaček v den JPZky, tak ho do Brna nepošleme. Pokud se v Brně bude dělat školní část při JPZce, tak on by tam musel do toho Brna stejně jet, tak ho tam, pokud to půjde, pošleme dělat JPZku. Takže po 1. březnu se ředitelé středních škol od nás dozvědí, kdo u nich kdy bude dělat JPZky a pošlou těm dětem pozvánky. Pozvánky se budou posílat papírově pro podání papírové, to třetí, a to hybridní výpisem, to druhé. V případě první verze přihlášky plně elektronické s ověřenou identitou bude ta pozvánka poslaná systémem. V rámci systému DIPSY bude messaging, něco jako WhatsApp si to můžete představit, mezi ředitelem střední školy a rodičem, a toto posílání zpráv bude garantované a bude mít fikci doručení, jako mají datové schránky. Takže co tím ředitel pošle rodiči, tak bude považováno za doručené do 10 dnů od odeslání. Rodič dostane informaci na mail a SMSku, že mu přišla v tomto systému zpráva, aby se do něj přihlásil a přečet si ji. A stejně tak bude moct odpovědět tomu řediteli, bude mu moct poslat soubor, chybějící přílohu, opravenou přílohu, cokoliv jiného. Takže na začátku března bude takovýmto způsobem rozřazeno, kdo kde bude dělat JPZky. JPZky proběhnou v termínech, které asi už znáte. 12, 15, 4leté obory roztrženo víkendem, 15, 16, úterý, středa, víceleté gymnázia. Všechno běží tak, jak jste byli zvyklí, až do 29. dubna. V tu chvíli ale nevyhlašujeme výsledky a konáme náhradní termíny JPZ-ek. Potom opravíme náhradní termíny JPZ-ek na Cermatu a budeme vyhlašovat výsledky ředitelům středních škol až 6. května společně za všechny 4 termíny JPZ-ek. Je to kvůli tomu, aby střední školy nemusely držet několik volných míst pro ty, kteří se nemohli účastnit řádných termínů a nehráli v kostky to, jestli jim tam přijdou lepší děti nebo horší děti než v řádném termínu. A 6. teda května zveřejníme výsledky ředitelům středních škol. Ředitelé středních škol to vezmou, přidají k tomu body, výsledky svých školních částí, dalších kritérií, udělají z toho pořadí a do 8. května vrátí Cermatu pořadí žáků u svých přijímaček. Toto pořadí, které stanovuje ředitel střední školy, je stanoveno bez ohledu na prioritu, kterou ty děti napsaly na přihlášce. Tohle pořadí se stanovuje výhradně z počtu bodů, které děti dosáhly v přijímacím řízení. A ředitel, když to pořadí stanovuje, tak nebere žádný ohled na tu prioritu. Priorita se aplikuje až v okamžiku, kdy Cermat bude rozřazovat. A teď poprosím produkci, aby nám pustila video. Toto video bude veřejné. V krátkém videu vám vysvětlíme algoritmus, který rozhodne o umístění uchazečů při podání přihlášky. V tomto školním roce si můžete nově podat přihlášky až do 3 oborů místo 2. Na přihlášce si určíte svoje závazné pořadí škol podle priority a matematický algoritmus, na jehož základě v kombinaci s výsledky přijímacích zkoušek rozhodne, na kterou školu budete přijati. Jak tento algoritmus funguje? Máme 13 uchazečů, kteří se hlásí na 3 školy, kde přijímají 4, 3 a 5, tedy celkem 12 uchazečů. Každý ředitel se staví výhradně podle výsledků přijímací zkoušky své pořadí uchazečů od nejlepšího po nejhoršího.
Algoritmus vezme toto pořadí všech škol a nastaví v něm hranici přijetí na každé škole podle počtu volných míst. Teprve v tuto chvíli se začnou vyhodnocovat priority uchazečů. Ivana má prioritu číslo 1 na Smíchově, kde má své místo jisté. Tím se stávají zbytečné její přihlášky s druhou a třetí prioritou a pro potřeby algoritmu je můžeme smazat. Tím se posune hranice a dostal se nad ní Eda a Adam. Adamova priorita 1 má jistotu na liceu a smazání jeho dalších přihlášek posune hranici v Nymburku. Cecílie má ale prioritu 1 na Smíchově, kde má jistotu přijetí a smazání její druhé a třetí přihlášky opět posune hranici na obou školách. Nyní máme umístěny všechny uchazeče s prioritou 1 a pokračujeme stejným způsobem s prioritou 2. Gustav je má na Smíchově, tedy jeho přihlášku v Mělníku smažeme. Stejně to uděláme u Katky, Edy a Hanky. Marek má své místo v Mělníku, tedy smažeme jeho přihlášku v Nymburku. Tím se dostala Bára s druhou prioritou nad hranici přijetí a může být přijata na gymnázium. Smažeme její třetí přihlášku. Hranice se posune pod Markovu přihlášku s prioritou 1. Marek je už ale umístěn na liceu s přihláškou s druhou prioritou. Co teď? Priorita 1 má přednost. Tedy smažeme přihlášku s prioritou 2 a Marek bude přijat na Smíchově, což je jeho vysněná škola. V Mělníku se tím posune hranice pod Lenku a ta už má nově jistotu přijetí. A nad hranicí zbývá už jenom Jana. Ta bude přijata na gymnázium, které měla jako třetí prioritu. Tady by končilo rozdělení žáků na školy, pokud bychom pouze zautomatizovali předání zápisových lístků. Ale tento stav není zdaleka ideální. Na tomto příkladu je vidět, že nyní má Lenka nastoupit na liceum, což je její třetí priorita. Co by se ale stalo, kdyby Lenka vůbec nepodala třetí přihlášku? To by byla Katka přijata na vysněné liceum, čímž by se posunula hranice pod Lenčinu druhou přihlášku na Smíchově a obě by se dostaly na školy, na které chtějí mnohem víc. Algoritmus tedy neskončí a bude pokračovat v optimalizaci výsledku, aby byli přijati uchazeči na své více žádané školy. Ale pouze v takových případech, kdy nedojde k přeskočení horších žáků před lepší. Obdobně tedy můžeme zkusit zrušit Lenčinu druhou přihlášku na Smíchově, což posune hranici až pod druhou přihlášku Jany. Její třetí přihlášku tedy smažeme a uvolníme místo pro Lenčinu přihlášku s prioritou 1. Filip se bohužel nedostal na žádnou školu a bude si muset podat přihlášku do druhého kola. Děkujeme za pozornost a přejeme mnoho úspěchů. Takže toto video bude zveřejněné na tom infowebu přihlášky na střední.cz, aby ho mohl vidět kdokoliv. Snažili jsme se to připravit tak, aby to bylo co nejlépe pochopitelné a vytvářelo co nejméně dotazů, když si to člověk shlédne. Tak dělal jsem si na minulém turnusu tady před vámi průzkum, kdo z vás to pochopil už na první zhlédnutí. Můžu poprosit, abyste zvedli ruku? Tak to je stejně dobrá zpráva jako před 3 hodinama. Děkuju vám. Takže tímto způsobem rozdělíme děti na školy a ředitelům středních škol oznámíme nebo předáme informace, kdo se k ním dostal, kdo se k ním nedostal a proč. A ředitelé středních škol vlastně nebudou sami rozhodovat o tom, koho přijímají, ale dostanou to jako výstup z tohoto informačního systému. Důvodem nepřijetí bude přijetí na víceprioritní škole, případně to, že se nedostali z kapacitních důvodů, ale to, že se nedostali z kapacitních důvodů, už nebude relevantním důvodem pro podání odvolání, respektive podat ho mohou, ale těžko tomu bude vyhověno, protože nikde se žádné místo na žádné škole neuvolní pro to, aby mohlo být i vyhověno. I v případě, že se někdo vzdá přijetí v prvním kole,
tak to místo, které se na té střední škole uvolní, nesmí být obsazeno dalším člověkem v prvním kole, ale musí si ho ta střední škola nechat až do dalších kol, do druhého kola. Už se nebude, nezačnou se posouvat děti mezi školama. Buď zůstanou tam, kde jsou, nebo to risknou do druhého kola, ale to, že se vzdám na první prioritní škole místa v prvním kole, tak jsem přišel o celé první kolo. Nemám jak se dostat na druhou ani na třetí školu, protože tam už jsou všechny místa obsazeny jinými dětmi. A potom teda proběhnou kontroly, ředitelé střední škol to zkontrolují a 15. května vyhlašujeme výsledky plošně všichni uchazeči, všichni rodiče se dozvědí 15. května, kdo se kam dostal, kdo se kam nedostal a proč. A už se s tím nebude dát nic dělat. Nebude 14 dní nejistoty na odvolání čekaček, jestli se někde uvolní místo nebo neuvolní. Prostě 15. května jsou vyloženy karty a už se nezmění. Kdo se nedostal, případně kdo se vzdá přijetí v prvním kole, tak se musí přihlásit do druhého kola nebo do dalších kol. Druhé kolo, jak už bylo zmíněno, bude centrální, takže do 19. května ředitelé středních škol zapíší do systému DIPSY, v jakých oborech budou vypisovat jakou volnou kapacitu. A mezi 20. a 24. květnem, kdy rodiče podávají přihlášky do druhého kola, tak v systému DIPSY bude přístupný seznam všech škol oborů s kapacitou, která je vypsaná ve druhém kole v celé republice. Bude to na jednom místě, všechno najednou. Třetí a další kola už jsou neřízené, tam předpokládáme, že už se to bude týkat maximálně stovek dětí v republice a jediné, co se bude muset řešit, tak je zaevidování toho přijímaného žáka nebo uchazeče ve třetím a dalším kole v rámci systému DIPSY a ředitelovi takové školy nebude umožněno zapsat žáka, který je přijat na jiné škole. Objeví se mu varování, tento uchazeč je přijat na té a té škole a dokud se tam nevzdá přijetí, tak vy ho nemůžete přijmout na svoji školu. To je v podstatě všechno, jak to bude fungovat. A nejenom tímto vás prosíme, abyste pomáhali rodičům a uchazečům vyplňovat ty přihlášky elektronicky, alespoň tou hybridní formou, která všem ulehčí spoustu dalšího papírování. A dáváme asi prostor pro dotazy. Tak my poprosíme teď kolegyně a kolegu z Národního pedagogického institutu, aby vás obíhali s mikrofony, protože možná bychom neslyšeli vás, ale určitě by vás neslyšeli ti na tom online. Dobrý den, já jsem ze základní školy Mníšek. Já jsem si tady vypíchla tři otázky. Pokud už dojde na ty papírové přihlášky, bude v Edukitu ta přihláška, zareaguje na to ten systém? Neumím odpovědět, jestli v Edukitu budou papírové přihlášky. Zatím s tím asi nikdo nepočítá, protože se nepočítá s tím, že by základní školy měly pro uchazeče tisknout papírové přihlášky. Základní škola fakticky s tím podáním přihlášky by neměla mít v úvozovkách nic společného, protože není potřeba mít podpis a razítko pro podání přihlášky. A kde ten formulář vezme ten zákonný zástupce? Bude na webu ministerstva, bude na infowebu přijímačky. Ano, děkuji. A druhá moje otázka, pokud teda budu tisknout všem deváťákům ten výpis vysvědčení nebo vysvědčení, tak s tím QR kódem už není potřeba to razítkovat a podepisovat ředitelem školy. To ano, ten QR kód tam slouží jenom proto, aby si to střední škola mohla jednoduše načíst do svého systému, ale aby byla zaručena pravost toho dokumentu, tak je to potřeba opravdu v jednom pare podepsat a orazítkovat. Takže je potřeba, ano, děkuji. A poslední moje otázka. Vy jste říkala, že výsledky JPZ si přinese ten uchazeč do druhého kola. Rozumím tomu jenom, že to je v uvozovkách, to přinese, že to uvidí. Bude to předáno v rámci systému. Ano, děkuji.
těm ředitelům středních škol asi. Marcel Šebstová, základní škola Poříčany. Já jsem se chtěla zeptat, předtím než toho 15. května uvidí v tom online systému výsledky těch přijímacích zkoušek, tak říkali jste, že ty tři pracovní dny předtím můžou nahlížet do spisu a podívat se, zkontrolovat si, kde jako by to proběhlo, nebo jako jakým způsobem by to fungovalo. Nahlížení do spisu je standardní proces v rámci správního řízení a musí přijít fyzicky na tu střední školu, na které to správní řízení probíhá. Což tedy myslíte tu střední školu, kde vykonával ty přijímací zkoušky, nebo jednu z těch tří, nebo já jako... No, může přijít na všechny tři školy a na každé škole se seznámí s výsledky toho konkrétního přijímacího řízení. To znamená, JPZky uvidí tam, kde je zohledňují, bez ohledu na to, jestli je tam konal nebo nekonal, protože ředitel zná ty výsledky. Tam, kde konal fyzicky ty zkoušky JPZkový, tak tam mají ty jeho archy vyplněné rukou, ty zůstávají na té škole, na které konal, ale výsledky JPZky mají k dispozici všichni ředitelé, protože je zahrnuli do výsledku přijímacího řízení. Jo, super, děkuji. Dobrý den, Jana Havlíčková, naše základní škola, tady tímto směrem. Mám dvě otázky. Jedno je, kdy budou dostupné dokumenty těch příloh. Jedná se mi třeba o ten zdravotní posudek, protože kdyby vlastně tam došlo k tomu zveřejnění také až vlastně 1. února, obávám se, že rodiče, kteří už teďka budou vystresovaní, tak budou hodně mít co dělat, aby oběhli lékaře, pokud je budou potřebovat. Tak určitě. Dokonce nás ti praktičtí lékaři, když jsme s nima jednali, tak nás prosili o to, aby to udělali uchazeči. Jsou-li přesvědčeni, že vědí, do jakých oborů se vzdělání budou hlásit, tak aby to udělali co nejdřív, aby to nenechávali až na poslední chvíli. Takže skutečně ty formuláře, ten náš návrh toho formuláře, ten jeden možný způsob, bude zveřejněn, jakmile bude zveřejněna výsledka. Pardon, vyhláška ve sbírce, čili předpokládáme do konce roku, že to bude za nás zveřejněné. Ale může to být v podstatě na jakémkoliv formuláři, takže už když teď přijde ke svému ošetřujícímu lékaři uchazeč, tak on by měl v systému mít ten svůj výpis, který mu tam může ten lékař udělat i na místě, i bez toho našeho formuláře. A když mu to dá na nějaký jiný formulář ten lékař, který třeba má již základní školy připravené, tak i ten formulář je samozřejmě platný, pokud má všechny ty identifikační údaje o uchazeči, o oboru vzdělání, o lékaři a to zda je nebo není způsobilý. Takže nemusí se čekat na zveřejnění konkrétně třeba té zdravotní způsobilosti a ty všechny ostatní budou také, jakmile to vyjde ve sbírce zákonů, na webu ministerstva a na prihlášky na střední zveřejněno, což je třeba opravdu ten formulář pro ty výsledky ze základní školy. Jinak jiné formuláře nebudou. Dopoledne se nás ptali, jestli je nějaký formulář na žádost o prominutí zkoušky z českého jazyka nebo žádost o konání zkoušky jednotné v matematice z ukrajinského jazyka, tak na to žádné formuláře nebyly a ani nejsou. To stačí volnou formou napsat rukou a podepsat oprávněnou osobou, čili jiné formuláře nebudou. Dobře, děkuji. Takže u toho lékařského konkrétně se dá vít z těch dosavadních dřívějších přihlášek, kde vlastně byla ta kolonka na spodní části té první stránky. To se nemůže vzít, protože tam by chyběla ta přední strana, to ty identifikační údaje o tom uchazeči. Rozumím, jo, chápu. Takže ale vlastně to, co potvrzuje ten lékař, je vlastně ta kolonka, kterou kdysi potvrzoval, tak vlastně ty samé údaje, akorát identifikace vlastně toho uchazeče. No ale oni dost často nechtěli právě potvrzovat nějaké takovéhle formuláře, na ty růžové přihlášky to nechtěli dávat. Naopak pro ně bylo jednodušší, když to vyjeli z toho systému, kde už všechny ty údaje byly vyplněny, takže proto i my jako nemáme problém s tím, že to přímo vyjedou z té zdravotní dokumentace toho žáka. Mhm. Dobře, takže buď to lékař už bude momentálně vědět, anebo si počkáme prostě na začátek ledna a vyjedeme potom tady oficiální nový dokument. Děkuju. Druhá otázka, vlastně vy jste hovořil teďka tady pan Krejčí o tom, že vlastně ta prioritizace těch škol se nebude nějakým způsobem propisovat do hodnocení v rámci posuzování výsledků toho uchazeče v rámci toho přijímacího řízení. Dá se zajistit, nebo obecná otázka je, ředitelé střední škol mají přístup k tomu, aby věděli, na jaké pozici, na jaké prioritizaci ta jejich škola se nachází?
Ano, uvidí to na přihlášce, ale nemají jak to zohlednit v bodech, které rozdělují. Takže pokud by tam měli ale kritérium v podstatě motivace uchazeče ke studiu a do toho posuzování té motivace by vnitřně interně si zahrnuli i jestli žák o jejich školu má zájem velmi velkou nebo menší anebo úplně nejmenší, tak vlastně teoreticky se dá říct, že tento zájem může být posuzovatelným kritériem v rámci té motivace. My si myslíme, že není možné stanovit jako kritérium obodované v těch základních kritériích to, že jestli mě měl na prvním, druhém nebo třetím místě, čili dát 10, 5, 0 bodů, třeba třetí, druhá, první pozice. Jeden z důvodů je, že by to úplně totálně zbořilo tu netaktizovanost a tu otevřenost toho systému, že si prostě seřadím ty školy tak, jak já chci, a ne, že mě škola donutí si dát jí na první místo, pokud tam vůbec chci jako pomýšlet na to se tam dostat. Jo? Takže to my nepřipouštíme jako základní kritérium, které by mohly zohledňovat. Motivační dopis je naopak kritérium, které by mohlo být jako vhodné pro ty školy, které potřebují více strukturovat ta svoje kritéria. Nicméně asi nelze vyloučit, že prostě některá škola k tomu může přistoupit, jako že to pro ně bude i nějaký trošičku interní ukazatel toho, jak moc žák má motivaci o studium na této škole. No, interní ukazatel, nerozumím tomu termínu, to by bylo nezákonné, pokud by měli nějaká jako tajná kritéria, to nejde, oni prostě mají deklarovaná kritéria. Navíc v tom seznamu přijatých musí být vyhodnocena všechna kritéria, která ta škola má. Tam potom se objeví prostě kolonky, respektive nějaké jako vyhodnocení těch jednotlivých kritérií, takže to je jedna věc. A potom je druhá rovina, pak samozřejmě jsou ta rozřazovací kritéria, ta pomocná, když mám jednoho uchazeče na stejné pozici v tom pořadí, tak protože prostě ta základní kritéria mi nestačí, tak my doporučujeme, a je to jako teďka potřebné, aby měli nějaká kritéria jako přídavná. Když je uchazeč na stejné pozici, má stejně JPZ-ku, stejně školní část, stejné body třeba za vysvědčení, pokud to zvolí střední škola, tak by střední školy po naší radě měly vždycky mít ještě sadu nějakých přídavných, které jako rozřadit, pokud je shodné pořadí. Tam už si dokážeme představit, že by třeba i to, na co se ptáte, jako hrálo roli, jestli mě měl na první nebo třetí pozici, ale tam jde jenom o tu de facto náhodu, že se někde potká více uchazečů na jednom místě i na základě těch základních kritérií. Děkuji moc. Já bych možná jenom doplnila, když by to byl ten motivační dopis, který by mohl pomoct rozhodnout, tak zase by ale předem měl ředitel školy mít stanovený kritéria, že ho boduje třeba až 5 body a měl by mít řečeno, za co dá který bod v rámci hodnocení toho motivačního dopisu. Protože když by se pak opravdu jiný nepřijatý uchazeč odvolal, že to kritérium bylo netransparentní, tak by to škola musela přesně doložit, jak vlastně postupovala a pracovala s tím motivačním dopisem v rámci rozdělování bodu. Dobrý den, Jana Šedová, Základní škola Milovice. Já bych se chtěla zeptat, mám žáka v 9. třídě z dětského domova, jestli bude možné u těchto dětí v tom informačním systému vlastně postupovat tou první cestou té identity elektronické, nebo jestli je potřeba ta druhá forma. Omlouvám se, že jsem to neřekl. V okamžiku, kdy se někdo, rodič, dospělák, přihlásí do systému ověřenou identitou, tak uvidí seznam svých dětí, ale zároveň tam budou ještě další dvě volby. Jedna volba je, že přihlašuje sám sebe pro zletilé uchazeče, když chtějí jít studovat na střední školu. A další volba je, přihlašuju jiné dítě, než jehož jsem zákonným zástupcem. A v tu chvíli si tam vyberete, tento ředitel vybere jiné dítě, vyplní jeho osobní údaje a musí jako vyplnit všechny, neproběhne tam lustrace ze základních registrů a podá přihlášku. Ředitel na střední škole uvidí, že tuto přihlášku podal někdo, kdo není zákonným zástupcem toho dítěte, a vyřeší si, jakoby proč bude tam například doložená plná moc, pokud to dítě přihlašovala babička a podobně, případně uvidí, že ho přihlašoval prostě ředitel dětského domova.
Děkuji. Já doplním ještě k tomu, u ředitele dětského domova se počítá výslovně s tím, že pokud zákonný zástupce je nečinný, nepřihlašuje, takže může náhradně přímo ze zákona to dítě přihlásit, takže on to vlastně nemusí v konečném důsledku dokládat, kromě toho, že je teda ředitel dětského domova, jehož svěřence přihlašuje. Rozumím, má tuto způsobilost prostě to provést. Druhý dotaz, ještě mám takový možná úsměvný, rodiče občas mají různé názory na to, kam by dítě mělo jít, pokud tu přihlášku podá jeden ze zákonných zástupců, tak už není možné do systému tedy zadat, třeba, že by ten druhý tam zadával jinak. Systém nebude hlídat počet přihlášek ve smyslu, že by zabraňoval podat další přihlášku. Bohužel tím, že je můžou tyto, v těchto případech rodiče podat dvě papírové přihlášky nezávislé, tak musí být umožněno jim podat i dvě nezávislé přihlášky elektronicky. Takže systém jim to dovolí, ale ředitelé středních škol dostanou samozřejmě avizaci o tom, že tam je rozpor v přihláškách, je tam více přihlášek, všechny přihlášky se přepnou do stavu v konfliktu a dokud se to nevyřeší, tak všichni ředitelé u všech přihlášek uvidí, že je tam problém. A já to ještě doplním, v rámci správního řízení musí všichni ředitelé škol přerušit tohleto řízení, vyzvat oba zákonné zástupce, úplně stejný postup, jako to bylo doteď, aby se buď dohodli, která přihláška bude jak která jedna podána, pokud se tak nedohodnou, opět nastává situace, že o tom bude muset rozhodnout soud, ale důležité v tomhle případě je, aby ten uchazeč v tom systému byl, i třeba proto, aby byl rozřazen do jednotné přijímací zkoušky. My pak takové žáka pošleme na ty jednotné přijímací zkoušky a teoreticky až do začátku května, konce dubna nám postačí, aby ten soud rozhodl, která je správná, aby pouze ti správní ředitelé zapojili ty výsledky a rozhodli v rámci pořadí, že tam toho uchazeče mají. Dobře, děkuji. A poslední taková trošku otázka taky, co mě napadla. Pokud by, jestli by mohla nastat ta možnost, že se třeba ten žák nedostane na jednotnou přijímací zkoušku, není to místo na ty jeho tři varianty, jestli by z toho mohli poslat ten systém třeba konat tu jednotnou přijímací zkoušku na nějakou úplně jinou střední školu. Děkuji. Ne, pošlem ho prostě na nějakou z těch škol, kam se přihlásil. Pokud to bude situace, že všechny tři školy budou mít přešvihlou kapacitu i tak, tak prostě pošleme jim tam víc dětí. Když ten systém jako nedokáže ty děti poslat jinam, tak je pošle na tu školu, kam se hlásejí, i když jim tam budeme posílat víc dětí, než kolik deklarovali, že jsou schopni zvládnout. Tady Gabriela Markvartová, Základní škola Škvorec. Já bych se chtěla zeptat, když uděláme všechny ty výpisy toho vysvědčení, bude tam ten QR kód, potvrdíme to, tak na rodičích už bude potom teda, že si to naskenují a vloží jako přílohu, nebo to tam budou muset fakticky, když budou mít papírovou přihlášku, chápu, že to tam pošlou kopii teda, nebudeme ano. Tisknout několik těch originálů a pak jinak je to už na nich, že si všechny ty formuláře, zdravotní způsobilost a tak naskenují a budou to tam dokládat sami. Ano, buď sken, anebo fotka mobilem. Takže JPGčko taky bude možný. Ano, bude. Samozřejmě. Mhm. Ale přijímací řízení vede zákonný zástupce nezletilého uchazeče. Opravdu povinností základní školy není nic takového, pokud jim s tím nechcete jako v dobré vůli pomoct. Dobře, děkuji. Dobrý den, Markéta Uhrová, škola Jesenice. Já se chci zeptat na to, když na střední školu se nedělají jednotné přijímací zkoušky, jsou tam učební obory, jak to funguje tady na tom typu škol? Jestli systém vyhodnotí to rozřazování na základě známek, které jsou doloženy, nebo jakým systémem? Systém vždycky rozřazuje na základě pořadí, které tam vloží ředitel a střední školy a systému je jedno, jak to pořadí ten ředitel střední školy vytvořil. Systém bude znát jenom pořadí 1 až 150 konkrétních žáků a jestli to ten ředitel stanovil na základě výsledku JPZky, školní části nebo jenom prospěchu, to je z pohledu systému irelevantní. Já tady ještě doplňuji ředitelům středních škol, které mají třeba jenom učební obory. Když se mě na to zeptají, jak to mají udělat, když mají hodně uchazečů na stejné pozici, tak jim odpovídám, že se jim moje odpověď líbit nebude.
ale jinou pro ně nemáme, než že si musí vykonat takovou svoji školní přijímací zkoušku, aby opravdu zjistili, kteří uchazeči mají právo být přijati, kteří tam jsou pro ně vhodnější a kteří méně vhodnější, zejména pokud se jim tam míchají v těchto oborech vzdělání třeba žáci, kteří ukončí 7. ročník, někteří 9. ročník, a oni opravdu nemohou vědět, jestli ty jedničky z toho 7. ročníku jsou podobné jako jedničky z toho 9. ročníku, tak pokud chtějí vědět, s jakými znalostmi a dovednostmi ti žáci budou vstupovat na tu střední školu, tak ať si udělají nějaký jednoduchý test předpokladu toho studia, ať do toho zahrnou ty znalosti ze základní školy, které nezbytně nutně budou potřebovat. Třeba i z toho 9. ročníku, kam polovina už ani vůbec nemusela dojít. A pak zjistí, kdo z nich opravdu ví víc než ten druhý. Dobrý den, Klára Vítková, základní škola Jana Vericha. Já bych měla 3 dotazy ohledně cizinců. Jestli si budou moct zažádat i ti cizinci, kteří tady žijí déle než rok, o prominutí zkoušky z českého jazyka a možnosti využití tedy matematiky v jazyce pravděpodobně teda ukrajinském. Jestli bude povinné doložení dočasné ochrany. A třetí je, máme cizince, kteří nejsou ukrajinské národnosti, ale žili v té době na Ukrajině, před válkou žili na Ukrajině nebo v Rusku. Máme konkrétně jednoho Moldavce a jednoho Bělorusa, kteří přišli po válečném konfliktu do Čech. Jak tedy s těmihle žáky naložit? Děkuji. Tak platí úplně to stejné, jako platilo doteď. Protože novela školského zákona, kde jsme rozšiřovali okruh uchazečů, kteří na prominutí zkoušky z českého jazyka a literatury mají nárok, zatím nebyla schválená. Takže zatím platí to stávající, že pouze ten, kdo celé předchozí vzdělání absolvoval v zahraniční škole, může požádat o prominutí zkoušky z českého jazyka. Čili pokud teď tady máte jakékoliv cizince, kteří už ale chodí do základní školy, tak ti nemohou o prominutí zkoušky z českého jazyka požádat. Pokud jde o i žáky z Ukrajiny, kteří ať už sem přišli na sloučení rodiny, nebo byli na Ukrajině, ale byli to Moldavani, a nemají dočasnou ochranu, tak ani na ně se nevztahuje možnost, kterou dává opatření obecné povahy, které umožňuje i těmto ostatním o té prominutí té zkoušky požádat. Čili opravdu, jsou-li tu delší dobu, nemají-li celé předchozí vzdělání ze zahraničí, musí doteď konat zkoušku z češtiny v rámci jednotné přijímací zkoušky, ale i školní přijímací zkoušky. Takže jedině ti, kteří se prokáží dočasnou ochranou, prozatím postačí do systému v kopii, když by ředitel potřeboval si to ověřit, musí doložit originál, tak pouze tito mohou požádat o prominutí zkoušky z českého jazyka. Ale je to ne na základě zákona, ale na základě opatření obecné povahy. A já ještě doplním k těm cizincům, to tady nepadlo asi úplně do důsledku, do detailu. Cizinci, kteří žili na Ukrajině, třeba tam měli něco jako jejich trvalý pobyt, ale to vemte v uvozovkách, tak mají také případně nárok na dočasnou ochranu. Dočasná ochrana se netýká nutně jenom osob ze státní příslušností k Ukrajině. Ale prostě vy to nemusíte, respektive střední školy, pardon, to nebudou muset řešit. Pokud má dočasnou ochranu, tak o tom má doklad od příslušného úřadu, anebo nemá. Takže buď to mám dočasnou ochranu, nebo nemám, tam nic jiného prostě mezi tím není. A já doplním, že pokud jakýkoliv cizinec má bankovní identitu, tak se může přihlásit tou první variantou, jako všichni čeští občané, využitím bankovní identity a ověřeného přihlášení. Dobrý den, Budínová. Já bych se chtěla zeptat, pokud budeme rodičům pomáhat s vyplňováním do systému tím hybridním způsobem a máme systém bakaláři, umožní nám průnik těchto dvou systémů, aby jsme údaje, které už ve škole máme o zákonných zástupcech, o dětech, telefonních číslech, e-mailech a podobně, nějakým způsobem jim pomohli přenést do systému DIPSY? Děkuji.
Zeptala se na to, nás na to vaše předchozí skupina, neznám na to odpověď, protože tohle téma jsme s bakaláři neřešili. Slíbil jsem, že do Vánoc s bakaláři tohle téma zvednu a uvidíme, co na to řeknou. Bude to na jejich straně znamenat nějaké programování, na naší také. A netroufnu si odhadovat, jak na tom oni jsou s kapacitou, protože teď priorita pro bakaláře je naprogramovat propojení mezi bakalářema a DIPSy pro to, aby střední školy dokázaly přenést všechny ty přihlášky z DIPSy do bakalářů a ředitelé střední škol nemuseli přepisovat ty stovky přihlášek. Takže předložím jim to a nedokážu predikovat, jaká bude jejich odpověď, jestli to dokážou včas stihnout nebo ne. Říkám, že je to tak v lepším případě pade na pade. Matová, dobrý den. Základní škola Kladno-Moskevská. Já mám otázku ještě k talentovým zkouškám. Pokud dítě mi dělá dvě talentové zkoušky do uměleckých oborů a do 20. února bude vědět už jakoby výsledky, že je nad čarou, musí potom podávat tu online přihlášku, kde dává tu prioritizaci první, druhou školu? Nemusí. Nemusí, takže stačí jenom zavolat řediteli školy jedné z těch škol, aby věděl... V případě, že nebude podávat v únoru přihlášku, tak ředitelé těch škol s talentovkami mají povinnost tu jejich první přihlášku přepsat do DIPSy, takže oni je tam přepíší v pořadí, jak to je na té jejich listopadové přihlášce a v případě, že ty děti chtějí to pořadí přehodit, tak můžou žádosti k tomu řediteli. Dobře, děkuju moc. Já to doplním, že samozřejmě ta žádost nemůže být telefonická, ale... Kdo to chtěli přehodit, tak jako formálně je to tak, že by dali novou přihlášku, ale pokud jim to pořadí vyhovuje, nemusí dělat nic a jako rozhodně jako nestačí nějaký telefonický kontakt. Dobrý den, já bych se ráda, Kopeluková Luže nad Vltavou, já bych se ráda zeptala, rodič vyplní přihlášku 3. února a 5. února si to rozmyslí, že by chtěl přehodit školy. Když bude opravovat to přihlášení v tom systému DIPSy, může, jak bude to možné udělat nějakou opravu nebo ne? Já to řeknu právně a potom technicky, nebo jak to bude vypadat v systému. Právně my to budeme považovat za to, že on jakoby vezme do 20. února, všechno do 20. února, co říkám, že vezme tu původní přihlášku zpět a podá novou. Ten systém umožňuje podávat pořád ty nové přihlášky, do toho 20. února to možné bude. Takže on ji de facto jako přebije, řekněme, lidově a může třeba jenom změnit pořadí těch oborů, že si to rozmyslí do 20. února. Pořád ještě teda mu to ten systém umožní, anebo třeba i podá jinou sadu oborů, budeme považovat za to, že tu přihlášku přepsal, ale jak to bude vypadat technicky, tak to pan ředitel. Samozřejmě tohle to budeme reflektovat a pokud se přihlásí rodič ověřenou identitou, tak kdykoliv podá přihlášku, tak ji potom může do 20. února modifikovat, ať už změnou pořadí škol na přihlášce, anebo změnou škol samotných na přihlášce a platí to, co tam bude 20. února o půlnoci. Moc děkuju. A já, jestli jsem dobře poslouchala, měla jsem dojem, že je možné to podávání přihlášky i třeba přerušit. Prostě v případě, je to že, možné. V případě, že je podá, že jste přihlášen, nebo rodič je přihlášen ověřenou identitou, tak tam bude ten vyplněný formulář předuložen do doby, než ho odešle. Potom ho bude moct editovat, respektive z něj dělat novou kopii, ale v případě toho hybridního podání se nepočítá s ukládáním rozpracované přihlášky. Moc děkuju. Děkuju moc. Má ještě někdo dotaz? Ještě tady máme jednu ruku nahoře. Dobrý den, Alena Špitalská, Základní škola Čelákovice. Já jsem se chtěla jenom zeptat, jestli jsem to dobře pochopila. Tak tohle všechno platí i pro osmiletá gymnázia? Ano, přesně tak. Osmiletá gymnázia, čtyřletá gymnázia, maturitní obory, nematuritní obory, nástavby, dálkaři, všechno tohle platí. Děkuju. Dobrý den, já ještě mám otázku, mě to uteklo, když ti žáci dostanou v případě první varianty elektronické, kam půjdou teda psát té JPZky, jak jste to říkal,
tak v případě první varianty dostanou to v tom informačním systému, v případě té varianty tiskopisu dostanou to poštou. Ano. A v případě hybridní? Taky poštou. Poštou. Ta děkuju. Hybridní je papír. Dobře. Hybridní znamená, že přišel papír řediteli střední školy a on musí papírem pozvat. Já jenom tady zkusím říct, nebojte se nás zeptat na cokoliv. Žádná otázka není špatná, my jsme tu pro vás, takže když na cokoliv se chcete zeptat, cokoliv si ověřit, zvedněte ruku a ještě máme 20 minut. Dobrý den, já bych se vás ráda zeptala. Základní škola Neratovice Pavla Rosivková. Mně jde o děti se speciálními poruchami učení, které budou dokládat přihláškám doporučení z pedagogicko-psychologické poradny. Zda systém bude zohledňovat pro ně speciální prostor, místo, když budou dělat jednotné přijímací zkoušky na té dané střední škole, protože oni mají vymezený čas a většina středních škol pro ně rezervuje speciální prostor, aby nebyly rušeni a tak dále. Jestli s tím ten systém bude počítat? Na tomhle se nic nemění. Systém DIPSY nerozřazuje děti do učeben. To budou ředitelé dělat, ředitelé středních škol dělat tak, jako to dělali doteď. Nicméně při počítání kapacit na školách s tím budeme počítat. Ředitelé středních škol nám v lednu zadají do systému počet učeben s plnou kapacitou, 15 až 17 dětí na učebnu, a počet učeben se sníženou kapacitou. A ty učebny se sníženou kapacitou právě budou určeny k rozřazování žáků z PUP. Děkuji. Dobrý den, základní škola Neratovice, druhá Vítková. Já jsem se chtěla zeptat, tady tomu jsem neporozuměla. Jestliže žák má teď tu přihlášku na talentovou zkoušku, školu, na ty dvě, dejme tomu, jednu z nich je teda, vypadá to, že bude přijat. Žádné další přihlášky teda dávat on už nemusí, protože já jsem měla informaci, že tyhle ty dvě on musí sám přes tu bankovní identitu znovu přepsat. A teď jsem tady zaslechla, že to udělá ten ředitel z té talentové školy. Pokud to neudělá ten uchazeč, tak to udělá ředitel ze školy s talentovou zkouškou a uchazeč nemusí dělat nic, pokud nechce změnit pořadí a nechce se přihlásit na další školu. A to se asi spolu teda domluví s tím ředitelem z té školy, kde je přijat? Nebo nemusí není se domlouvat. Ředitel to udělá automaticky. Má tu povinnost danou v zákoně. A ta informace, kterou jste měla předtím, nebyla pravdivá. No, to mi řekla kariérová poradkyně ze střední školy, jsme u nás měli mini veletrh střední škol. Ředitel školy s talentovou zkouškou musí po 25. lednu projít systém DIPSY všechny svoje žáky. A pardon, nevím, co jsem řekl, takže 25. února. Po podání přihlášek a po přepsání všech přihlášek do systému, tak ředitel školy s talentovou zkouškou se podívá do systému a musí tam vidět všechny svoje žáky, ke kterým má papírové přihlášky. Pokud má nějakou papírovou přihlášku, která v tom systému DIPSY není, tak ji tam musí on přepsat. Tím pádem se v systému DIPSY objeví i tito žáci, kteří se přihlásili pouze na dvě talentové školy. Ale ještě, jestli teda možná to úplně nechápu, takže tím pádem ideální, když stejně ti rodiče si tam ty dvě přihlášky prostě dají. Ničemu tím asi nepomůžou. Nemusí to dělat. Není to potřeba a nic se tím nezíská. Dobře, děkuju. Z jediného důvodu si umím představit, že by to ti rodiče udělali, kdyby chtěli dostat výsledky přes ten systém. Aby se nemuseli jít podívat na dveře ty školy, tak pokud by samozřejmě chtěli dostávat všechny informace, zejména teda v tomhle případě jenom o těch výsledcích elektronicky, tak ho tam potom mohou zadat a mohou ty informace dostávat. Ale musí to tam zadat zase jenom v té podobě, ve které to dali v té modré přihlášce. Ale pro jistotu doplním, ten seznam přijatých a nepřijatých, ty, které se budou zveřejňovat v tom květnu, ty jsou veřejné pro všechny. My to všichni uvidíme, akorát nebudeme vědět, čí je, které registrační číslo, to bude vědět jenom ta jedna osoba. Ale ty budou úplně zcela veřejné. Jo, kdokoliv se může podívat na bodové výsledky jakéhokoliv registračního čísla, jenom nikdo nebude vědět, jaké jméno je za tím číslem.
tak jako se teď zveřejňovaly výsledky na stránkách školy a byly tam body všech žáků, co se přihlásili na tu školu a všichni jsme se na to mohli podívat a ještě ve většině případů teď můžeme na webu té školy, tak teď se mění jenom to, že to všechno agregujeme na jedno místo do jednoho systému, aby se rodič nebo uchazeč dozvěděli výsledky ze všech třech škol na našich stránkách na jednom místě. A to registrační číslo žáka bude stejné přes všechny školy. Bude to šestimístné číslo, bude 400 tisíc něco pro čtyřleté obory, dvou a tříleté, 600 tisíc něco pro šestileté, 800 tisíc něco pro osmileté obory a pod tímto číslem se najde ve výsledcích všech škol, na které se hlásí. Dobrý den, Marková základní škola Kostelec nad Labem. Já bych se ještě chtěla zeptat ohledně těch talentových zkoušek. Pokud teda ti žáci budou vědět, že jsou tak jakože na hranici, tak potom si podávají 5 přihlášek, nebo jak to teda je? Ano, pokud podali již 2 přihlášky nad školy s talentovkou a chtějí podat další 3 přihlášky na školy s netalentovou zkouškou, tak na tom formuláři, ať už elektronickém nebo papírovém, bude vyplněno 5 škol. Na papírovém formuláři je 5 škol, 5 míst. A když to chtějí podat tou elektronickou poštou, teda tím prvním způsobem? No, přesně tak. Přihlásí se do systému a systém jim umožní zadat 3 netalentové školy a další 2 talentové školy. Systém ten už to bude hlídat, takže jim nedovolí podat jakoby čtvrtou přihlášku na netalentovou školu, ale když budou vyplňovat 4., tak jedna z nich musí být talentová. Děkuji. A ještě bych se zeptala ohledně těch cizojazyčných dětí. Pokud máme na škole děti, které už tam chodí rok, tak už si nemohou zažádat o... Ne, ty už opravdu nespadají v současné době platné legislativě do paragrafu 20. Dobře, děkuju. Dobrý den, Tereza Rosická, Nymburk. Jenom mi uniklo, ve chvíli, kdy to dítě se bude vzdávat vlastně toho přijetí v tom prvním kole, ale bude vlastně se přihlašovat tou písemnou formou, kam teda dává ten požadavek na to vzdání se toho přijetí? Na tu školu, kde se chce vzdát, kde bylo přijato a chce se vzdát. Dobře, děkuji. Základní škola Komárov, já bych měla dotaz, jestli jsem dobře pochopila ten druhý styl přihlášek tou hybridní formou. Vyplní se, otevře se formulář přihlášky, vyplní tedy žák nebo společně s rodičem nebo s učitelem ve škole, vytiskne se a všechny ty přílohy, teda na všechny 3 školy, posílá přihlášku a ty přílohy nahrává do toho systému. Ta hybridní je právě udělaná proto, aby se nemuseli papírově posílat přílohy. Takže v případě, že vyplňujete hybridní přihlášku, tak se vám tam vysvítí po vybrání škol oboru, jaké přílohy se mají přiložit. Nahrajou se do toho systému ty fotky nebo skeny těch příloh a vytiskne se jenom stránka s identifikačníma údajema. Ty přílohy jsou v elektronické podobě někde v Matrixu a až ředitel střední školy dostane papír do ruky, opíše z něj kód, tak k němu přiletějí z Matrixu ty nahrané přílohy. Děkuju. Dobrý den, Uhrová Jesenice. Ještě jeden dotaz mám. Pokud si uchazeči dávají žádost na učební obor typu E nebo C, tam je potřeba dokládat teda doporučení školského pedagogického zařízení a systém teda bude chtít i to od nich vložit? Systém umožní vložit jakoukoliv přílohu. Střední škola, když vypisuje kritéria, tak si nadefinuje povinné přílohy, libovolné povinné přílohy tam budou nadefinované a systém ukáže, jaké přílohy jsou potřeba s podáním přihlášky přiložit. A zároveň systém rodičům umožní přiložit jakoukoliv jinou přílohu podle jejich volby. Protože například potvrzení z poradny není povinná příloha a spousta rodičů ho bude přikládat. Takže rodič má možnost přidat jakoukoliv přílohu a zároveň střední škola má možnost požadovat jakoukoliv přílohu jako povinnou.
Takže to teda neovlivní výsledek toho přijímacího řízení, pokud ho tam ještě nedoložil, protože ho nemá? Protože to prostě poradenská zařízení fungují tak jako se zpožděním, takže on ho třeba v září mít bude, ale teď na jaře ho nemá. To bude s tím systém teda počítat, že ho ještě nemá? A jak teda potom ředitel může přijmout žáka, když obávám se, že to musí dodat dřív než do září, ale vydržte chviličku, kolegové se tady poradí, najdou to a za chvíli odpovíme. Jestli můžu já, jenom se chci ujistit, to vzdání se práva na přijetí, to už se nevkládá do systému, ale adresuje se tomu řediteli střední školy? Adresuje se řediteli střední školy a ředitel střední školy potom, co ho dostane do ruky, tak v tom systému zaškrtne tlačítko, že jak se mi vzdal a uvolnil mi tím místo v systému. Dobrý den, Jeřábková, základní škola Kolín. Tohle všechno, co tady teďka padlo, platí i pro žáky, kteří budou vycházet třeba ze 7. nebo z 8. třídy, předpokládám. Ano. Je to tak? Děkuji. Dobrý den, tady je Lenka Zlochová, škola Chraštice. Já se po několikáté znovu vrátím k těm cizojazyčným dětem, protože vím, že máme už teď žádosti rodičů, kteří se na nás obracejí od dětí, kteří už jsou umístěni někde na nějakém učilišti nebo střední škole. Nejsou tam spokojení, došli tam jenom, aby se někam dostali loni. Měli azyl, měli pas nebo dočasnou ochranu, tudíž nedělali přijímačky z českého jazyka a teď chtějí vlastně do toho přijímacího řízení vstoupit znovu. A jsou tady už třetí rok. Co má teda prioritu? Budou dělat přijímačky, protože jsou tady déle, už v Čechách a v českých školách, anebo platí, má vrch ten dočasný, ten azyl? Tak pokud stále mají dočasnou ochranu, tak to je speciální právní úprava ještě nad rámec školského zákona. Ta samozřejmě je prioritnější, pokud mají stále dočasnou ochranu, mohou mít výhody, které jim dává opatření obecné povahy na základě Lex Ukrajina. Dobře, děkuji moc. Má ještě někdo dotaz? Dobrý den, Břízová základní škola Poděbrady. Mě napadla ještě jedna teoretická možnost. Pokud teď dítě se hlásí na školu s talentovou zkouškou a v únoru si bude podávat přihlášky na školy bez talentové zkoušky, vyplní elektronický systém a nezahrne do toho ty školy s talentovou zkouškou, jak se určí pořadí potom? Tak v takovém případě učiní špatné podání, protože jeho povinností je tam doplnit i ty další dva talentové obory, které už podal. V takovém případě samozřejmě je na něm, že neurčil tu prioritu, ale ředitel školy s talentovými obory, nebo oba ti ředitelé, budou kontrolovat, jestli z té kupičky modrých přihlášek v tom systému ten jejich uchazeč je nebo není. A oni zjistí u toho uchazeče, když ho třeba zadají podle rodného čísla, že tam sice ta přihláška je, ale ty jeho obory tam chybí. Tak potom oba by měli toho uchazeče vyzvat, že má to jeho podání má vadu, aby dodal správnou přihlášku buď systémem nebo v listinné podobě, podle toho, jak udělal to první podání, a ty dva talentové obory do té přihlášky doplnil a zároveň tím pádem určil i tu prioritu, kam je chce. Čili ano, je to vadné podání, které se musí napravit, musí se tam ty obory vzdělání doplnit a určit, v jakém pořadí, které ty obory chce. A pokud by takový uchazeč na výzvu nereagoval a nedoplnil, tak se automaticky umísťuje na první a druhé místo a ty tři únorové přihlášky se posouvají na třetí až páté. Děkuji. Čili kdybyste jenom potřebovali oporu v tom, co teďka říkáme, tak je to popsané v takzvaných přechodných ustanoveních k novele školského zákona, která opravdu jsou přechodně daná jenom pro tenhle ten školní rok a jenom pro ty talentové obory. Dobrý den, tady Zouchová, základní škola Nový Knín. Já jsem se chtěla zeptat, když se tady bavíme o těch přihláškách v listinné podobě, kde je budeme moci nalézt?
Tak určitě, jakmile vyjde vyhláška ve sbírce zákonů, budou na webových stránkách ministerstva, jak jste tam viděli ten odkaz na tom posledním slajdu, až to dostanete, ale nejjednodušší způsob prihlásky na stredni.cz. Dobře, děkuji. Já si dovolím se vrátit, abychom nevycouvávali z otázek. Jak byla to otázka pro přihlašování do škol, které vyžadují doporučení školského poradenského zařízení, čili pro ty obory střední škol, které to vyžadují. Na té právní úpravě se nic nezměnilo. Ten nový systém je úplně stejný jak doposud. Takže tam, kde byl doposavat problém s tím plněním těch termínů ohledně poraden a ty školy to k tomu nějak přistupovaly, tak se na tom teď nic nemění. Ale každopádně, co je nejdůležitější říct, je právní podmínka, že dítě lze zařadit nebo toho žáka do té školy jenom tehdy, když to doporučení má. To je jako nutná podmínka, čili 1. září tam nesmí být dítě, které to doporučení nemá. To je jako to je základní požadavek zákona. Jestli musí být nebo nemusí být v době vydání toho rozhodnutí o přijetí, tak to bych řekl, že na to můžou být klidně dva názory, ale je to problematika paragrafu 16 odstavec 9, který se touhletou právní úpravou vůbec nemění. Takže tu moji odpověď tady ukončím a můžeme se potom vést debatu o tom, jestli to bylo dostatečně jasné a jestli poradny mají podmínky k tomu, aby mohli včas vydávat ta doporučení. Takže jenom konstatuji, nový systém na tom nic nemění. Ještě jednou, Vítková, já mám ještě jeden dotaz k těm cizincům. Mně to asi úplně není jasné. Vy jste říkala, že ti, kteří už jsou na střední škole, nelíbí se jim tam a chtějí dělat přijímačky znovu a mají dočasnou ochranu, tak se na ně bude vztahovat lex Ukrajina. Ale ti žáci už tady musí být díl než rok, protože už jednou ty přijímačky dělali. To znamená, mám-li já na škole dítě, který mi přišlo třeba v prosinci... Ano, a teď jenom položíme ten dotaz ještě, jestli můžete, vy se ptáte na to, jestli i taková osoba může nebo nemůže požádat o to konat to s těmi modifikacemi pro osoby s dočasnou ochranou, ty přijímačky. Ano, já se ptám na to, jestli to můžou dělat i děti, kteří nejsou už na střední škole, ale kteří třeba mi přišli do školy do 8. třídy v říjnu, a jsou tady teda v říjnu, tady budou rok, budou podávat přihlášku v únoru, takže rok už budou tady na škole, ale stále mají dočasnou ochranu. Tak tam je důležité jenom to, jestli má nebo nemá dočasnou ochranu. Jo, takže nezáleží na tom, jestli jak dlouho se vzdělával tady. Tu nebo onde, když to řeknu takto, není vůbec podmínkou pro to aktivování těch možností modifikací přijímací zkoušek. Takže kdo má dočasnou ochranu, může požádat o ty modifikace. Super, děkuji moc. Havlíčková, ještě jednou, jestli můžu, chtěla bych se zeptat na váš názor nebo možná doporučení tady zase tímto směrem. Když máme vlastně hodnocení slovní pouze a výhradně, standardně a vlastně jsme dělali akorát převod na známky z důvodu vlastně dosavadních průměrů, v současné chvíli některé školy to budou chtít, některé nebudou chtít. Vím, že je to na rodičích, aby doložili. Co nám doporučit jako škole, jakým způsobem dokládat teda vlastně jako ty známky? Z toho slovního hodnocení. Vytisnout převedené hodnoty z bakalářů na papír. Jestli se ptáte i zároveň teďka jako právník, odpovídám úplně na neprávní dotaz. Na to, jestli je pro vás taktičnější to rovnou všechno udělat a prostě to vydat všem, anebo čekat na to, kdo to si to vyžádá, tak to je ta otázka, kolik těch škol středních do těch kritérií nakonec dá nebo nedá, na což my nikdo nevíme odpověď, budeme to vědět až 31. ledna. No, jsme tady ve středních Čechách a pan radní Vácha říkal, že by měli všichni zohledňovat. Děkuju. Má ještě někdo dotaz? Dobrý den, znovu Základní škola Neratovice. Já mám dva dotazy. První se týká teda ještě Ukrajinců. Když budou rodiče skenovat pas svého dítěte s dočasnou ochranou, dost často se tam objevuje dočasná ochrana třeba březen, 14. březen, třeba roku 2024. Můžou si podat přihlášky, když ta dočasná ochrana jim končí v březnu, anebo ty přihlášky si už nemůžou podat? To je jako když vlastně cestujete do ciziny a musíte mít pas platný ještě 2 měsíce po navrácení do republiky. Kolegové hledají.
Tak to opatření obecné povahy, jo, tady vidím před sebou, tak tam je napsané, že společně s žádostí, čili společně s přihláškou, jednoduše řečeno, doloží, že je cizincem a že má tedy to, to, tu dočasnou ochranu. Takže nevyžaduje se, aby potom ještě ověřovali, jestli si ji prodloužili. Samozřejmě to prodloužení je v zásadě automatické, pokud si o to požádají. Takže nevyžaduje se žádná další administrativa, je důležité to doložit. No, oni to vyfotí, oskenují ten pas, aby tam to doložení bylo. A tady jde o to, jestli když budou dělat jednotný přijímací zkoušky, nebo jak chtějí zažádat o uvolnění z jednotných přijímacích zkoušek, ale vlastně včas už těch jednotných přijímacích zkoušek třeba nebudou už tu ochranu doloženou mít. Není rozhodně povinností u přikonání té jednotné přijímací zkoušky ještě znovu si nechat dokládat nějakou dočasnou ochranu. To se zkoumá jenom k tomu podání přihlášky, jestli to tam je nebo není. Dobře. A zaeviduje se to do systému a tím to potom končí a už se jede jako automaticky. Ti žáci už jsou tak zatřídění. Výborně, děkuji. Můžu ještě teda druhý dotaz? A druhý dotaz se bude týkat znovu bakalářů, pane Krejčí. My na základní škole musíme dokládat do bakalářů potom, kam se děti hlásí. Takhle vlastně vůbec nebudeme vědět, kam se děti hlásí. A pak také systémově, kam ty děti byly přijaty. Máme možnost se někam dostat nebo získat nějaké informace, kam se ty děti dostaly na střední školy, abychom pro naše potřeby výkaznictví tohle to mohli zapsat do systému? Ne, nemáte povinnost tenhle ten údaj nikam evidovat. Ani hlásí na ministerstvo, ani inspekce ho nevyžaduje, není povinný ani do výroční zprávy, takže bude platit stejně jako platilo dosud, že ji na každém uchazeči zdá vám ten údaj dobrovolně sdělí. A to, že tam na to máte v bakaláři kolonku, neznamená, že to je povinný údaj. Jo? Ty bakaláři tam mají více kolonek i na nějaké nepovinné údaje, včetně například tohoto údaje. Takže za současného stavu se to jako nedozvíte. Možná někdy v budoucnu, až jestli třeba bude registr žáku, tak tam třeba bude možné sledovat vzdělávací dráhu žáka od materské až po vysokou, ale nyní ne. A když po nás zřizovatel ve výroční zprávě statistiku... Nemůže to po vás povinně chtít. Dobře, děkuji. V systému se ta data budou, ale nemáme jako CERMAT zákonný oprávnění vám ta data vydat, takže vám je kvůli GDPR předat nemůžeme. U žáků, kterým jste pomáhali dělat tu hybridní přihlášku, tak budete znát jejich registrační čísla, takže se ta informaci dokážete dostat. Když vám to sdělí, tak to víte, ale pokud vám to někdo nebude chtít sdělit, tak se to nemáte k této informaci jak dostat. Tak pokud už žádný dotaz nemáme, tak to nám dělá radost, že jsme snad na všechny vaše dotazy zodpověděli buď tou prezentací, nebo teď. Já vám tedy na závěr toho dnešního našeho společného setkání chci moc poděkovat za to, že jste k němu přistoupili takhle zodpovědně, že jste se opravdu ptali na praktické věci, které využijete. Když vás napadnou ještě nějaké další otázky později, tak ty kontakty v prezentaci budete mít. Takže ještě jednou děkuju za to, že chcete pomáhat těm vašim dětem ve vašich školách nebo vašim žákům ve vašich školách. A protože nejenom prací živ je člověk, tak mi dovolte, abych vám taky popřála v tomhletom adventním čase, abyste si, je-li to možné, odpočinuli, abyste zapomněli na starosti, které s přijímacím řízením jsme na vás navalili a abyste v tom nejbližším kruhu rodinném si trošku tohleto hezké období užili a abyste na nás mysleli v dobrém, tak jako my na vás. Takže moc vám děkujeme za účast a opatrujte se.